Dobrý večer, dámy a pánové, přátelé, kamarádi. My jsme... Dobrý večer. Dobrý večer. Děkujeme. My jsme velice rádi, že tady v našem rodném městě, nebo já jsem se narodil v Jihlavě, ale většinu života jsem prožil tady, Katka se tady narodila, takže jsme rádi, že jsme na domácí půdě, budeme se snažit, seč nám síly budou stačit. My jsme oba dva hezký, Katka je navíc ještě chytrá, takže prostě to je taková dobrá kombinace. Než se představíme, tak já bych vám chtěl říct jednu věc, o čem to dneska bude. Člověk může v podstatě nějakým způsobem regulovat tři záležitosti sám na sobě. Co myslíte, že to je? Je to jeho tělo, jsou to jeho talenty a je to jeho myšlení. Tyhle ty tři věci máme ve vlastních rukou a o tom se budeme dneska bavit. Já dám takový příklad. My máme řadu velice dobrých tenistek, který ovládli to tělo, ovládají ten talent, ale neovládli tak úplně to svoje myšlení. Petra Kvitová, podle mě, já jsem bývalý profesionální tenista, je vlastně tenistka, která je úderově nejlepší na světě. Ale není nejlepší na světě z toho důvodu, že neovládla to myšlení. Protože ty opravdoví profesionálové mistři, kteří to dělají třeba 15-16 let, že se udržejí v té špičce, jako je Federer, tak oni vlastně nejenom, že se do toho stavu optimálního výkonu, o kterém si dneska budeme povídat, to znamená, tomu se říká flow obecně, nebo v tom sportu zóna, nejenom se tam dostanou, ale 90% času tam hrajou, ať už je to prostě sportovec, anebo třeba, když se bavím s Janem Pirkem, s velmi významným českým kardiologem, tak on říká, když operuju, tak musím být ve flow. Nedávno jsem prezentoval něco s Radkem Jarošem, český horolezec, který slezl poprvé všechny 8000. On říká, těch posledních 600 metrů, když vlastně jsem na té 8000, tak musím být v tom flow, kde mám ten optimální výkon, nebo jsem mrtvý. Prostě, jo? Takže tam je to dokonce až takhle. Tak, my si teďka představíme, jestli můžeš kliknout. Já jsem byl 22 v Microsoftu, 15 let v nejvyšším vedení té firmy, potom jsem dělal 7 let naposledy prezidenta pro Evropu a 10 let jsem pracoval s nejbohatším mužem planety a zakladatelem Microsoftu, Billem Gatesem, bude o něm taky trošičku řeč. Dneska to, co vlastně se stalo základem té mojí knihy Pozitivní lídr, to znamená pozitivní psychologie, vyhledávání toho nejlepšího na lidech a vlastně dávání dohromady tak, aby oni mohli podávat dobrý výkon, protože to flow, to si řekneme za chvíli, já vždycky říkám, to je svatba úspěchu, že je člověk úspěšný, ale je i šťastný, protože dělá věci, které ho baví. Takže to učím ve velkých firmách, dělám semináře, ale učím třeba, mám přednášky na Harvardu, na MIT, tento týden jsem 2 dny na INSEADu ve Francii, dělám na Cambridge nebo na Imperial College, tam jsem dokonce ve správní radě jejich. Koučuju manažery, ty, co vedou ty vlastně velký podniky, ale jsem i mentálním koučem českého olympijského týmu. Začínal jsem před 2 lety, první můj sportovec byl vlastně David Svoboda, olympijský vítěz 5 bojů. Dělám i s umělci, ale vlastně dělám i semináře třeba pro lékaře, Českou lékařskou komorou. Děláme s Katkou semináře pro děti, ale děláme vlastně i hodně s dětmi z dětských domovů prostřednictvím vlastně nadace Veroniky Kašákové, která je modelka, ale současně vyrůstala v dětském domově a má tu svoji nadaci. Já mám různé rozhovory, kdybyste se na něco chtěli podívat nebo poslechnout v češtině, tak na Rádiu Z 2 roky běží Myšlení první ligy. Na Huffington Post, to je zase v angličtině, je pořád vlastně, na Huffington jsou články, tam mám sloupek. Ta kniha Pozitivní lídr je k dostání i v češtině, teď bude vycházet v ruštině a v čínštině. Katka tuhle říkala žlutá bible pro žluté lidičky, takže i tam se ty myšlenky budou šířit o pozitivní psychologii. A vlastně na Flowy máme jeden pořad pro rodiče, který se jmenuje Odemkněte potenciál svých dětí s Katkou a jeden já tam mám, Tvůj talent je unikát, je vždycky s někým, kdo něco dosáhl, vlastně Čech, který něco dosáhl a rozebíráme tam jeho talenty prostřednictvím, kterých ten úspěch dosáhl. Káťo, teďka se představ ty a hnedka ano, to vykopneme. Krásný dobrý večer ještě jednou. Já vám řeknu jenom tak stručně, jak jsme se vůbec tady k tomu projektu dostali, jak to vzniklo nebo jak jsem se k tomu potažmo dostala i já. Já vlastně už když jsem byla malá holka, vlastně děti, které teď učíme, jsou taky od věku tak 8-9 let, tak já jsem se strašně ráda starala o mladší děti. Já mám staršího bráchu o 3,5 roku, takže jsem vyrůstala s těma staršíma dětma, hlavně teda s klukama. A hrozně mě bavilo, když jsem měla příležitost se starat o menší děti.
Takže takhle to vlastně pokračovalo přes to dětství až na střední školu. Tam jsem se tomu věnovala nějakým způsobem, znáte formou babysittingu, takže nějaká brigáda a tak podobně. A postupem času mě to bavilo čím dál tím víc. A pak jsem skončila vlastně v jedné rodině, kde jsem pracovala po dobu 6 let se 3 dětmi. Postupně nejprve s 1 holčičkou, pak s 2. Pak se jim narodil ještě brácha. A tam mě to vlastně fascinovalo ještě víc, protože určitě to znáte, když máte sourozence, nebo tady bude spousta rodičů určitě, tak když se naučíte komunikovat s tím jedním a najednou víte, co na něj platí, jaký má talenty, jak s ním řešit problémy třeba, tak najednou potom je druhý sourozenec a funguje to úplně jinak. To, co platilo na prvního, na toho druhého neplatí, talenty mají úplně odlišné, zvlášť když je to druhý sourozenec, třetí a třeba i další. A já jsem se o to začala pak zajímat nějak trošičku víc. Nešla jsem teda, co by se nabízalo na pedagogickou fakultu, ale šla jsem tak trošku oklikou a jsem za to zpětně ráda, protože jsem si k tomu došla vlastně takovou vlastní cestou a možná i díky tomu jsem se pak potkala s Honzou, kdy on organizoval nejprve ty kurzy pro dospělé, takže dělal odemykání lidského potenciálu. A já jsem mu pomáhala s organizací, pomáhala jsem mu s nějakou propagací, s marketingem a tam vlastně jednoho dne jsme si myslím, na oběd jsme šli a on se mě ptal, co bych opravdu chtěla dělat. A já jsem mu povídala o těch dětech a že mám v plánu, že chci jednou založit školku a další věci, co si o tom zjišťuju, kde studuju. A vlastně jsme došli k tomu, že by to stálo za to, co on zažil a jeho zkušenosti, překlopit i do toho dětského světa. Takže to zprostředkovat jak dětem, tak středoškolákům, pak i rodičům. A takhle to začalo vznikat. A je to vlastně rok, nebo v září to byl teďko rok, kdy jsme měli první přednášku a bylo to taky v Praze tady. A bylo to pro učitele a pro lidi z ministerstva školství na nějaké konferenci. Říkali jsme si, tak to bude taková zatěžkávací zkouška, protože my ne úplně ve všem souhlasíme s tím vzdělávacím systémem. Takže jsme to tak vykopli a ta zpětná vazba byla hrozně pozitivní. Takže my jsme začali to rozpracovávat dál a vlastně vznikl kurz, vznikají přednášky, vznikají online kurzy, teď pracujeme na knížce a je toho spoustu. Já jenom už stručně k sobě, abychom začali. Prošla jsem samozřejmě koučovacím výcvikem tady pod vedením Honzy. Jsem členkou Harvardského institutu koučovacího a úplně mimo ještě práci, i když to s tím docela souvisí, tak mám pejska, border collie a snažím se tak okrajově s ní věnovat kanisterapii. Beru ji i na kurzy občas, měli jsme víkendový kemp, byla tam s námi občas na nějaké školy v přírodě a tak, takže se snažím i prostřednictvím toho pejska třeba pracovat s dětmi a nějakým způsobem jim pomoci. Tak můžeme začít. Tak, předáme si štafetu tady. Děkuju. Tak. My, když se narodíme, tak to dítě je jak raketa, je plný energie. Když se dítě narodí, tak má 100 miliard mozkových buněk. Říká se jim neurony a ty buňky se propojují pomocí takových propojení, a tomu se říká synapse. A ty synapse se propojují podle toho, jaký to dítě vlastně dědí geneticky talenty z otcovy a z mačiny strany. Každý člověk se rodí s nějakýma talentama. Není nikdo, kdo by se nerodil s nějakýma talentama. To tak je prostě dáno od přírody. A to dítě ví přesně, co tím talentem jeho je. Určitě si vzpomínáte ze svého dětství, že jste si s nějakou hračkou hráli, táta s mámou na vás volali a vy jste je vůbec neslyšeli. Je to tak? Asi jo, určitě jo, některý z vás kývu. Na druhou stranu, nějakou hračku jinou jste vzali, odhodili. To dítě totiž přesně pozná, co mu energii dává, to, co je ten přirozený talent a co mu naopak energii bere, co je ta slabina. Bruce Lipton, který patří k nejvýznamnějším vlastně lidem tady v téhle oblasti genetiky, říká, že nejvíce s tím dítětem děje od 3. trimestru těhotenství po 7 let věku, kdy vlastně se nejvíc propojou ty synapse. Oni se propojí celý život, jo, prostě. Se propojí, ale pomalej samozřejmě. A on říká, že to dítě je jakoby prostě se nahrává, do něj se programuje, jako kdyby bylo prostě, že se nahrává do toho podvědomí, do toho počítače všechno, to, co to dítě prožije, jako kdyby bylo v hypnóze to dítě, jo? Protože vlastně frekvence toho mozku se zpomalí. A teďka představte si takovou situaci, kdy dítě staví něco ze stavebnice Lega a strašně ho to baví. Jo? Vy k němu přijdete a řeknete si, tohle bych v životě nepostavil jako dospělej a to 3letý nebo 4letý dítě to postaví. Je to z toho důvodu, že to dítě využívá bezvadně ten svůj přirozený talent, jo? A je v takzvaném stavu flow, kdy vlastně
Flow znamená to, že na jednu stranu je to vysoká zátěž, úplně stejně to funguje ve sportu, v biznesu, v umění, kdekoliv, ale vy maximálně využíváte přirozený talent, který máte. Toto jsou okamžiky flow, jak již bylo řečeno, ve sportu se tomu třeba říká zóna, že jsou ty sportovci v zóně. Co se děje v tom flow s vaším mozkem? Dějou se dvě základní věci, tady vepředu máme, tomu se říká frontální kortex, a tam jsou dvě takové důležité čidla v tom mozku nebo části mozku. Jedna z nich je ta časomíra, ta se vypíná. To dítě, když vy na něj voláte, tak vás neslyší, prostě protože ho to baví, tak je to sice těžký, ale maximálně využívá ten svůj talent. Takže vypíná se ta časomíra a vypíná se ten interní kritik, který tomu dospělému právě říká, tohle bych nikdy nepostavil, to dítě to má vypnutý. V tom flow to je prostě, tohle je vypnutý. Budeme se o tom pak povídat, to je ta opička, která tady je odjakživa, to je ta emoční část mozku, říká si amygdala, a ona nás vlastně odjakživa měla chránit před lvy, tygry a tak dále, ale chová se bohužel i v tomhletom digitálním věku úplně stejně. Říká vám, když jste v nějakém vyhraném stavu, uteč nebo bojuj, tak ta opička je vypnutá, to je vypnutá časomíra, vypnutá opička. A to dítě se nezabývá tím, jestli tu stavbu postaví, co bude v budoucnu, ani tím, jestli udělal nějakou chybu v minulosti. To dítě je tady a teď v přítomném okamžiku. Protože jedině tehdy je možný být v tom flow. Když vám to nakreslím na časovou osu, tak je to o tomhle tom. Tady je ten přítomný okamžik, tady je minulost a tady je budoucnost. A to dítě vezme tu kostičku a jediný, čím se zabývá, je, kam tuhle kostičku v tomto přítomném okamžiku dám. A je to zařízený tak, že vlastně, jak se to dítě učí a dává jí tam, tak ty synapse propojují ty příslušné neurony a takhle se to dítě učí. A učí se vlastně čím rychlejc, čím víc dělá věci, na který má talent. A protože my ty děti necháme v podstatě si hrát v tom dětství, tak se učí rychle. Dítě do 3 let zvládne až 3 jazyky. Nedávno jsem letěl z Dublinu, maminka byla Češka, tatínek Němec, bavili se mezi sebou anglicky, to dítě skákalo úplně bez jakýchkoliv problémů z jednoho jazyka do druhého. Když jsme v tom flow, tak podle vlastně průzkumu společnosti McKinsey, to je velká konzultační firma, máme o 500% lepší výkon, o 500% nejvyšší produktivita, o 450% se rychleji učíme, a o 400% jde nahoru naše kreativita. Tohle je důvod, proč 98% dětí, když jim je 6 let, vykazuje vysokou kreativitu. To nejsou čísla Jana Milfajta, ale NASA, americké asociace, vlastně astronautické, která dělala takový průzkum. Co se stane ve většině zemí v 6 letech věku? Jdou do školy, přesně tak. A vlastně ta škola je bohužel hodí všechny do stejného pytle, do stejného boxu, protože do téhle doby se ty děti učily prostřednictvím svého talentu. Škola, já jsem to řekl už několikrát, jsou dvě instituce, které se za posledních 300 let nezměnily, je to škola a hřbitov. A zatím si stojím. Já jsem to řekl poprvé loni do rozhovoru na New York Times, pak jsem to napsal na český Facebook, dostal jsem asi 2500 lajků, 10 učitelů mě napsalo, že jsem idiot. Já to zkousnu, ale já neříkám, že škola je hřbitov. Já jenom říkám, že se 300 let nezměnili a to je pravda. Jo, jako. Tady je ten model v tomhletom území střední Evropy, model armády Marie Terezie. V anglosaských zemích je stejně špatný model, to je továrna, jo? A to každý dítě je jiný, každý dítě má jiný talenty. A když se podíváte třeba na metodu profesora Hejného, tak ten jde přesně tím směrem, jak to říkal Komenský. Co říkal Komenský? Schola ludus, škola hrou. Pokud má být něco pro to dítě hrou, no tak se musí učit prostřednictvím svých přirozených talentů. Komenský přece říkal, když jim to řeknete, zapomenou to. To je jenom o jednom smyslu. Pokud jim to ukážete a řeknete, tak si to možná zapamatují. Pokud je do toho zapojíte, to je o několika smyslech, tak to pochopí. Nejlépe ty děti zapojujeme, když jsou prostě ve flow. Tohle je důvod, proč na moderních školách jako Montessori, dneska jsme byli v Roudnici nad Labem, to je stejný, není to Montessori, ale je to stejně moderní škola, netrvá hodina 45 minut, ale 90, protože oni si řekli, když ty děti to tak baví a jsou v tom flow, tak proč je to z toho vytrhávat? Jo? Když se učí daleko rychleji než normálně, proč je z toho vytrhávat? Jenom byste věděli, v Kalifornii je pojem, kterýmu se říká Montessori mafie. To jsou lidi, kteří dosáhli prostě významných postů ve velkých firmách a zpravidla studovali právě školy Montessori. To je opravdu pojem, který se používá v biznisu. Ty děti, které se učí takhle,
tak dosahují lepších výsledků v těch mezinárodních testech než děti z normálních škol. Protože ta škola bohužel vlastně všechny hodí do stejného pytle. A vůbec to není o učitelích. Já si myslím, že u těch učitelé by to rádi dělali vlastně už jiným způsobem, ale ten systém je zastaralý a ten se musí změnit. Jo? Protože pokud se bavíme o odemykání lidského potenciálu, tak každý člověk má svůj unikátní potenciál, má svý unikátní talenty. Vy totiž stejně jako jednu práci můžete dělat různým způsobem. Na Mount Everest se dá líst různýma stranama. Jednu práci se můžete učit různým způsobem, ale i jednu věc se můžete učit různým způsobem. My těm dětem na těch našich seminářích dáváme různé hádanky a tam je vidět třeba takový kolečka, jak se roztáčí ozubený kola. Kdo přemýšlí víc na logiku, tak si řekne, prostě, jestliže to je sudý, tak se točí stejně jako to první, tak se točí to poslední, jestliže to je obráceně, rozumíme si, jo. Kdo je víc vizuální, no tak si ty kolečka roztáčí. Přijdou oba dva ke stejnému správnému výsledku, ale jiným způsobem, protože se ty děti učí vlastně jinak. Když je těm dětem 10 let, tak tohle číslo už jenom 30%, v 15 15%, a když je jim 25, jdou do praxe, tak jsou to jenom 2% kreativních lidí. Dobrá zpráva je ta, že díky počítačům my jsme vlastně přišli na to, že protože se ty synapse propojují celý život, tak i když přijdete ve 30, ve 40, v 50 letech na ty přirozené talenty, tak de facto si ten mozek můžete předrátovat a začít dělat věci, které vás baví a být zase kreativní. Ono to tam je v té hlavě, ale prostě ta škola bohužel to tam zamrzne, protože ta škola to učí takhle, to je jediný vlastně způsob pravdy. Úplně stejně to funguje ve sportu, já vám budu pak dávat nějaký příklady prostě, jo, jako. Ale tohle to je vlastně model, jak prostřednictvím těch svých přirozených talentů já podávám optimální výkon. A ty děti to vědějí, jo. Bohužel potom vlastně se to zasekne postupem času, ale jak jsem říkal, je možný to znovu objevit dál v životě. Tak teďka pojďme dál. Tohle je rozkreslená vize Jana Amose Komenského. Já se vás budu teďka ptát. Jo. Tohle je ta škola, to jsou ty vědomosti. Ono tohle to asi nefunguje. Jo, funguje, už to vidím. To je ta škola a tohle je vlastně ta hra. Tady vás nenaučí ten učitel nic, tady vás naučí hodně, tady s ním není žádná zábava, s tímhle je velká zábava. Učitel nešťastník je ten, který ty děti nic nenaučí a ještě s ním není ani žádná sranda. Myslíte si, že mají vaše děti takový učitelé? Tak, přátelé, podle českých a slovenských dětí, protože my to učíme i na Slovensku, v tuhle chvíli pravděpodobně těma seminářema za ten rok prošlo asi 700 dětí, je tak zhruba 20 až 25% učitelů nešťastníků. Já jsem si myslel, že to číslo je extrémně vysoký, že to tak není, až do té doby, než jsem si přečet někde, a Tomáš Zima, rektor UK, mě potvrdil, že oni dělají takový průzkum, pedagogická fakulta, a zjistili, že 40% studentů, kteří jdou studovat na peďárnu, tak už dopředu vědějí, že nebudou nikdy učit. Chcete takovýho učitele, aby učil vaše dítě? Já teda ne. Jako jo. Takže to je nešťastník. Učitel prudič je ten, který to silou do těch dětí narve, oni to po něm zopakují a pak to často zapomenou oba dva. Zase tak zhruba 20%. Učitel bavič, to už je o trošičku lepší, dítě přijde domů, je to super, s ním je sranda, ale naučí ty děti venkoncem úplný hovno. Pardon, že jsem zprostej, ale je to tak. Ale aspoň tady zaměstnají tu bránici, takže to je dobrý na zdraví, že je to pravda, je to tak. A tady je učitel škola hrou a to je ideální učitel. Učení musí bolet, ty děti se musí něco naučit, ale současně, když se učí prostřednictvím svých talentů, tak se učí vlastně nejrychleji. Když si zaměníte za slovo vědomosti práce a za slovo učitel, manažer nebo šéf, úplně stejně to funguje v práci. Ty nejlepší lídři dosahují vlastně, když ta práce je pro ty lidi hrou, když to dělají tak, jak je to prostě baví, využívají ty talenty, tak i když je to těžký, tak je to baví. Já koučuju Ed Fido, byl velmi významný dětský herec a dělá teďka vlastně pro Richarda Bransona, nejbohatšího člověka v Británii. On říká, u Bransona se musí hodně makat, tam lidi dělají 10-12 hodin denně, ale protože s ním je velká legrace, tak vlastně je to ten manažer hrou. Já si vzpomínám, já jsem dělal průmyslovku v Jihlavě. Měli jsme profesora prudiče, toho jsme měli na silnoprout, říkali jsme mu Bieber, a já jsem seděl v poslední lavici a on říkal, Milfight, pojď k tabuli. Tak jsem šel k tabuli, já jsem tam přišel a on říká, začínáš na 2 mínus a může to být jenom horší.
Já říkám, teď jsem nic neřekl ještě. A on, blbě si se smál po cestě k tabuli. Takže to je jeden. Ale pak jsme měli druhého profesora, pana profesora Kikrycha na Slaboprout, který byl tenhle učitel, prostě, který nám vysvětloval Slaboprout, poměrně nezáživnou disciplínu, příběhama. Já si to pamatuju do dneška. O tom to je. A takhle to myslel vlastně i Jan Amos Komenský. Jo. Každý se ohání Komenským, ale nikdo to nedělá. Paní Montessori říkala learning by doing, to znamená učení se prostřednictvím dělání, jo. Protože čím víc ty děti jsou do toho zapojený, tak tím víc je to vlastně baví. My jsme byli nedávno na škole Heureka, to má Honza Kala, náš kamarád, který zakládal tady e-banku a pak se věnuje školství asi posledních 15 let. A tam ty děti, když je přestávka 10 minut, tak po 5 minutách lítají za paní učitelkou, kdy začne znovu zase ta hodina. Běžte se podívat do normální školy, jestli něco takového je, ty děti se snaží vyhnout té škole. Rozumíme si? Jako. Teďka vám Katka ukáže takový video a pak vám něco poví o těch talentech. Děkuji. Ano, o talentech si něco řekneme. Řekneme vám něco o tom, co ten talent vůbec je, jakým způsobem ho rozpoznat a že jenom talent nestačí, že je potřeba do něj ještě něco investovat. Já vám potom k tomu řeknu víc. Tady to video pouštíme schválně, protože dost často se setkáváme s tím i u dětí, že sice zjistí nějaký talent, ale bojí se ho vůbec nějak použít nebo o něm říct ostatním. Takže tohle video pouštím i proto, aby se i děti, ale i kdokoliv z vás možná, když objeví nějaký svůj talent, aby se ho nebál použít. My jsme tady to video natáčeli i v rámci, to asi vy znáte, možná zvlášť, kdo jste z Prahy, byl festival Český tučňák, takový festival mladého umění, je to asi 2 nebo 3 roky zpátky. Ono to tam zazní, my jsme to používali i, nebo bylo to použito jako takové propagační video. Jsou tam i holčičky, se kterými jsem pracovala a já vám to potom okomentuju, protože tam je pár takových náznaků něčeho, o čem tady Honza mluvil, a to je to flow a i něčeho, o čem se budeme bavit potom dál, a to jsou ty talenty. Jinak je to úplně jednoduchá dětská besídka, záběr z dětské besídky, kde tančí děti. To znáte všichni určitě, měla babka 4 jabka, takový ten jednoduchý taneček. A hraje tam chlapeček na klavír a on už to nevydrží, protože je to nuda pro něj a vyšvihne tam takovou krásnou skladbu, protože právě se v něm probudí ten jeho talent. Tak já to pustím a potom vám k tomu ještě řeknu víc. Julinka. To byla jedna z holčiček, kterou jsem měla právě na starost úplně od narození. A já, když jsem se rozhodovala, jestli tam Julinku brát na to natáčení, tak nejdřív jsem si nebyla jistá, protože byla nejmladší z těch dětí. Byly asi 4 roky v tu dobu a říkala jsem si, znáte, možná jste někdy něco natáčeli, že sice je to minutové video, ale trvá to vlastně skoro celý den, to natáčení. A říkala jsem si, možná se tam bude nudit, nevím, jestli jí to bude bavit takovou dobu, ale ona, protože milovala hudbu od narození, jí vždycky bavilo, když se jí pustila hudba, tak se kroutila, různě, prostě bavilo jí to, bylo to na ní vidět, jsem si říkala, tak si ten den aspoň užije. A ona byla naopak úplně úžasná, protože ona tohleto, ten záběr poslední, byl úplně po tom natáčení, po celém tom dnu, kdy ty ostatní děti už slezly z toho pódia, už vlastně to bylo možná doba už večeře, nebo že už by normálně se šli koupat a spát, ale ona tam takhle neúnavně tančila, třeba ještě hodinu. Pořád chtěla pouštět další a další písničky a vůbec jí nevadilo, že třeba 1000krát spadla na tom pódiu. Normálně venku možná, kdyby spadla, tak by si stěžovala, že si odřela kolena, ale tady ona byla přesně v tom stavu, v tom svém flow,
protože ona si naprosto užívala tu hudbu, vůbec nevnímala to okolí, vůbec nevnímala nás, že tam ještě vůbec jsme, že už možná by se jí chtělo normálně čůrat nebo by šla spát a strašně si to užívala. Ještě jste viděli, ona teda trošku to, že padala, taky zapříčinila, že měla ty punčošky chudák takhle trošku spadlý. A já jsem jí párkrát jako občas tam někdo přišel, jako jsme jí do toho, nevím, jestli vám to taky dělali rodiče, mě to táta dělal vždycky, že mě naklepal do těch punčocháčů takhle. Takže jsem jí to párkrát udělala, ale jako by jí to vlastně bylo úplně jedno, že jí padají ty punčochy, pořád padala na zem a strašně si to užila. Takže to byl jeden takový příklad, kde se evidentně projevil ten její talent. Ona teď dál, jsem slyšela, že se věnuje i hudbě dál, že hraje na kytaru, měla to ráda, byla v tom svém flow. Stejně tak ten chlapeček, to je Honzík, tak ten zase evidentně má talent na hru na klavír. On jednak to měl strašně rád, miloval to, on o každý přestávce nám hrál nějaké skladby a přesně, taky byl ve flow. Hrozně si to užíval, když mohl hrát pro někoho dalšího. To jsou příklady, kde ten talent je vidět na první pohled. Že dítě má talent třeba na hudbu, hezky zpívá nebo hraje na hudební nástroj. Často je vidět na první pohled, i když máte talent sportovní, vynikáte v nějakém sportu, nebo když dítě třeba krásně kreslí, má vlohy nějaké umělecké nebo kreativní. To se dá poznat celkem snadno, ale je strašně velká spousta talentů, které se nedají poznat takhle na první pohled, ale jsou hrozně důležité. A my se setkáváme, možná byste nevěřili, jak hrozně často s dětmi, které pokud nemají nějaký takovýhle talent, že hezky nespívají, nebo nejsou nejlepší z matiky, nebo nejsou nejlepší sportovci, tak nám řeknou, že nejsou talentované, že nemají žádný talent. Ale to je právě ta největší chyba, protože těch talentů je strašně moc. My využíváme, o tom pak budu mluvit, takové různé psychometrické testy, kde vychází i talenty, takové ty lidské. My tomu říkáme takové ty měkčí talenty. Jsou to talenty třeba, že si dělají dobře kamarády, nějaký cit pro vztahy, empatie, organizační schopnosti třeba, nebo spolehlivost. Takovéhle talenty, které oni nepovažují nejdřív za talenty, ale když s nimi pracujeme dál, tak si uvědomí, že to jsou talenty, které se dají pak v životě uplatnit strašně moc, ale je trošku těžší na ně přijít. Tak ještě zpět k tomu talentu, to už vezmu jenom tak ve zkratce, co to ten talent vlastně je. To asi jste všichni postřehli nebo pochopili, ale co je zajímavé, že ten talent se někdy projeví i způsobem, jak ten člověk komunikuje. I tím, jak se chová, i jak ovlivňuje to vlastně i nějaké vaše volby nebo chování. Často je to znát i z toho, když se třeba s dětmi povídáme, tak to, jak oni mi odpovídají, jak komunikují, tak už je tam rozeznat, co zhruba za talent budou mít. Já vám dám příklad. Máme často na kurzech sourozence, měli jsme tam už několikrát i dvojčátka a docela nedávno jsme tam měli dvě dvojčata, holčičky to byly, bylo jim asi 11 let. A na první pohled, když se na ně podíváte, oni byli ještě skoro stejně oblečené, tak si řeknete, jsou skoro stejný. Ale samozřejmě nejsou a prošli jednak nějakým testováním, testy si u nás udělali, jednak jsme se s nimi v průběhu toho dne povídali. A já pak, když jsem měla holky stranou, tak jsem se jich ptala i na věci, čím by chtěli být, co je zajímá, nebo co je čeká teď třeba v budoucnu, co ve škole. A ta první z těch dvou holčiček mi úplně automaticky hned začala odpovídat, že to bude v pohodě, já jdu teď na novou školu, ale já si najdu kamarády, já se na to hrozně těším, já neplánuju do budoucna. Takhle celou dobu povídala suverénně, těšila se nejvíc na to, jak bude mít kolem sebe spoustu kamarádů nových, ještě tam zlobila, pošťuchovala se tam s nějakým klukem vedle, takže byla takováhle přímá. A druhé dvojčátko vedle ní, tam tak sedělo, zamýšlelo se, a když jsem se jí zeptala, co by chtěla dělat v budoucnu nebo na ty stejné otázky, tak ona vstala a úplně rozhodně mi říkala, já to mám promyšlené, já budu dělat architektku po mamce, chtěla bych to dělat tak a tak, a teď mi přesně řekla tu svoji vizi nebo ten svůj sen. A já když jsem se podívala do těch výsledků, těch jejich testů, tak oni první dva talenty, těm dětem mimochodem vyjdou tři základní talenty, které je nejvíc popisujou. První dva talenty měly ty holčičky stejný, úplně. Měly tam organizační schopnosti a měly tam soutěživost. To byly dvě věci, v kterých oni doma hrozně naráželi. Oni se často, což je normální u sourozenců, že trošku doma naráží, ale oni opravdu organizovali jedna druhou neustále. My jsme se to pak ověřovali, nebo jsme se ptali i rodičů a oni opravdu se organizovali neustále navzájem, hodně spolu soupeřili. A ten třetí talent měli odlišný. A když jsem se podívala, co jim tam vyšlo, tak ta první zmíněná holčička, ta měla talent s názvem okouzlující. To znamená, že vlastně my tomu říkáme občas, že ten člověk dokáže zdravým způsobem zblbnout ty ostatní. A je to člověk, co má rád kolem sebe lidi, co je rád, nemusí být
nutně středem pozornosti, ale má kolem sebe rád lidi, rád má na ně vliv. To byla ta první holčička. A ta druhá měla talent s názvem Vidí do budoucnosti nebo vizionář. Takže i podle toho, jak oni mi vlastně odpovídali, jak se chovali na první pohled, tak bylo znatelné, v čem se asi budou lišit a i podle toho, jak vlastně odpověděli. Tím chci říct jenom, že ty talenty často třeba neumíte nebo děti neumí pojmenovat, ale už se tam nějakým způsobem projevují. Takže tolik jenom k talentu. Tak, teď zpět ještě sem. Jak ty talenty poznat? Samozřejmě celá řada psychometrických testů, já vám k ním taky ještě potom něco řeknu, ale pokud si někdo neudělá vyloženě test, tak máme takovou zkrácenou verzi, takový cvičení jednoduchý, který vám pomůže objevit nějakou oblast talentu. První věc, stačí nějaký kousek papíru, když si napíšete dva sloupečky, můžete to dělat jak sami na sebe, tak se svými dětmi, dva sloupečky, do prvního sloupečku, když napíšete aktivity, které vám dávají energii, nebo vašim dětem, které vás dobíjí. Zpravidla jsou to věci, co vás, nebo vaše děti baví, co jim jdou, musí vás nějakým způsobem dobíjet. To je první sloupeček různých činností a aktivit. Druhý sloupeček vedle, to jsou věci, co vám energii naopak berou. Takže to, co vás příliš nebaví, spíš vás to vysiluje, vyčerpává, co vám tu energii bere. Může to být taky celá řada aktivit. V té řádce nebo v tom sloupečku minus, co vám energii bere, tak to budou ty slabiny. Určitě tam každý z vás nějaké slabiny mít bude, i děti, to je jasný. My vždycky říkáme, že ty slabiny, to je v pohodě, ty tam každý má, ale potřeba se s nimi nějakým způsobem vyrovnat, dostat je na určitou úroveň, aby vám nepřekáželi pak v životě, aby těm dětem neházeli vyloženě klacky pod nohy. A nebo druhá možnost, jak se s tou slabou stránkou vypořádat, je, že lidé vždycky fungují v nějakém týmu. Takže snažit se vysvětlit těm dětem, že i když mají nějakou slabinu, tak ať se s tím nelámou hlavu, protože v budoucnu vždycky budou pracovat, ať už to bude v práci v týmu, nebo rodina by měla fungovat jako tým, nebo to budou kamarádi ve škole, na sportu, kdekoliv. Oni můžou mít vedle sebe někoho, který jim pomůže pokrýt tu jejich slabinu. A doplní a můžou společně to dotáhnout někam dál. Takže tak, jak s těma slabinama, ale my samozřejmě se orientujeme spíš na ty silné stránky, kde hledat ten talent. To je tady ten sloupeček. Tam budete mít spoustu různých aktivit. A teď jak si ověřit, že to ten talent je? Tady jsme udělali pět takových úplně zjednodušených základních vlastně znaků nebo takových atributů talentu, které vy, když si zkusíte napasovat postupně na ty aktivity, které vám dávají energii, tak tam bude zpravidla ta oblast toho talentu. Já to v rychlosti postupně projedu, abyste si dovedli představit, jak je to myšleno. Ten první znak, to je nějaká touha. To znamená, že to dítě to chce samo od sebe dělat. Nikdo ho do toho nemusí vyloženě dokopávat, nemusí ho do toho nutit. Samozřejmě ještě taková specifická skupina jsou teenageři, kde jakoby často se jim třeba nechce. Ale když to vezmete obecně, tak je do té aktivity nemusíte nutit, nemusíte je tam tlačit. To je první věc. Druhá věc je, že se to rychle učí. Určitě my se vždycky ptáme na kurzech, které z dětí se jaký předmět učí nejlíp, co mu jde nejrychleji do hlavy, co nejpomaleji. Každé to dítě odpoví něco jiného, naprosto. Znáte to určitě i od sebe, když jste se něco učili, já to znám od sebe taky, že na nějaký předmět to stačilo přečíst jednou a do té hlavy to šlo hned. Člověk to nějak okecal. A když se učil jiný předmět, který mu úplně až tak nešel, tak se to mohl přečíst 10krát a do té hlavy to nešlo. Takže druhý bod je, že se to učíte rychleji než něco jiného, nebo to dítě. Jde mu to rychleji se naučit než nějaká jiná věc. Třetí bod je intuice. To asi nemusím úplně vysvětlovat, ale znamená to, že vy tu nějakou danou činnost nebo aktivitu, nebo to dítě ji udělá intuitivně. To znamená, že to jde, že mu to ani nemusí nikdo přímo vysvětlit. Nemusí mu to říct učitel, nebo trenér, nebo rodič. Ale ono to dítě to udělá samo od sebe a řekne si, jo, takhle by se to asi mělo dělat, takhle to funguje. A může to být cokoliv. Nějaký postup ve škole, v matematice, může to být klička na fotbale, nový únik, cokoliv. Čtvrtý bod je dokonalost. To je tady trošičku nadneseně řečeno dokonalost, ale znamená to, že to dítě to vlastně udělá tak dobře, až je z toho samo překvapeno. Ať už mu to někdo vysvětlil, že se to rychle naučilo, nebo se to někde přečetlo, vidělo na internetu, cokoliv, nebo to udělalo intuitivně, ale udělalo to dobře. A samo ví, že aha, takhle by se to asi mělo příště dělat. Cítí nějakou intuici, že to jde z něj. To je čtvrtý bod.
A pátý bod je nějaké uspokojení a to přichází zpravidla až po té činnosti. A vy si řeknete, nebo dítě si řekne, tohle, co jsem dělal, to bych asi takhle měl dělat příště znovu. To šlo jakoby ze mě, to mě bavilo, už se těším, až to budu dělat příště znovu. Takže pět takovýchhle úplně zjednodušených bodů, kdy si zkusíte říct na aktivity, co vám dávají energii, tak v těch oblastech bude zpravidla právě ten talent. Takže tolik k talentům. A teď samozřejmě ten talent nestačí. My vždycky dáváme na to docela velký důraz, že dost lidí si myslí, tak teď mám tady pár svých talentů a teď teda světe čekej na mě, s tímhle uspěju. Ono to nestačí, je potřeba do toho vložit nějakou investici. My používáme tady ten vzoreček nahoře a ten je silná stránka se rovná talent krát investice. Ta investice tady není myšlená jako investice finanční, ale je to myšleno jako investice sám do sebe. Že do sebe musíte investovat nějaký čas a nějakou energii. Já to ještě tady mám takhle rozkresleno, aby to bylo jasnější, aby ta investice nebyla taková abstraktní v tom. A sice, že první složka, aby jsme získali tu silnou stránku, je talent, to je jasný, ten musíme objevit. Druhá věc jsou nějaké znalosti, to znamená, že si to dítě o tom musí něco přečíst, něco dozvědět a je to jedno kde, jestli si to přečte v učebnici, dozví se to ve škole, snad někdy taky ve škole se dozví dost věcí, nebo se to dozví z internetu, nebo jestli se to dozví z YouTube videí, z čehokoliv, dozví se to od kamarádů, od rodičů. To jsou ty znalosti. S tím souvisí i nějaká vizualizace, že si to umí představit. My na těch školeních děláme s dětmi právě takové cvičení na vizualizaci, aby si uvědomili, jak funguje ta jejich představivost a jak je propojená s tělem. Takže i tady to je důležité, aby si uvědomovali. A ten další bod, to je ta dovednost, ty dovednosti, a to je vlastně ta praxe. To je ta zručnost, že nestačí mít jenom talent, nestačí si o tom jenom přečíst, ale musí to i prakticky dělat. Tady je důležitý i seznámit ty děti s tím, že s tím souvisí i dělání chyb. Že hodně dětí, a fakt často se tím vlastně s tím potýkáme, že oni se bojí selhání. Oni se bojí riskovat, bojí se udělat chybu, protože mají v hlavě to, že vlastně důležité jsou ty výsledky, že na odpověď na jednu otázku je správná jenom jedna odpověď a bojí se vlastně nějak riskovat. Takže tady je dobrý podpořit ty děti, ať se nebojí dělat nové chyby. Neměli by samozřejmě tu jednu chybu pořád opakovat, ale měli by se naučit to, že když udělají chybu, tak že se jede dál, že tou chybou se můžou jedině poučit a že jim to pomůže vlastně do budoucna být lepší. Že tou jednou chybou se můžou posunout někam dál. Takže tohle ve stručnosti, tyhle ty základní body, aby z toho byla silná stránka. Tak teď k tomu testování. My využíváme testy, konkrétně jsou to psychometrické testy od Gallupova institutu. On za vám potom pak ještě něco řekne. On s nimi pracoval vlastně už v době Microsoftu s těmi dospěláckými testy a oni zkoumali asi 40 let vlastně různé vzorce chování, na základě kterých lidé uspěli, ať už ve sportu, v umění, v biznisu. A na základě tady těch vzorců oni sestavili nějaký algoritmus a vytvořili tady ty testy. Tady ten test, to je taková odnož toho dospěláckého, to je právě ten dětský. A když tak, tady je i webová adresa, jsou dostání samozřejmě i na webu, ale jenom musím upozornit, že jsou jenom v angličtině. My v rámci těch našich kurzů všechny ty testy překládáme, i ty výsledné reporty dáváme pak v češtině, ale pokud si někdo chce udělat externě, tak jenom v současné době jsou tam tedy jenom v angličtině. Co od toho testu očekávat? Já vám ukážu za chviličku i ukázku, ale co je výsledkem testu, tak jak už jsem říkala, každému tomu dítěti vyjdou 3 jeho top talenty a celkově jich tam definovaných 10. Takže testování Explorer je 10 talentů, vyjdou 3. U toho dospěláckého, ten je rozšířenější a tam je definovaných 34 talentů celkově a každému dospělému vyjde 5 jeho talentů. Já vám ukážu ukázku, abyste si představili, jak to zhruba vypadá. Tohle je ten dětský test. A děti jsou vždycky vlastně tázány na takové jednoduché výroky, nebo respektive jsou tam vždycky v každé otázce jeden jednoduchý výrok. A to dítě má za úkol vybrat na škále, jestli se ho to týká často, méně často, občas. A ještě tam mají takovou únikovou možnost, že jim ta otázka nedává smysl. To je tam z důvodu hlavně, aby nebyly nucené vyloženě do nějaké odpovědi, když třeba tu otázku nepochopí, tak aby si mohli vybrat. Tímhle způsobem zhruba probíhá celý ten test. Ještě tam je kladen důraz na to, aby odpovídali opravdu intuitivně,
a jak se říká, na první dobrou, protože je důležité, aby odpověděli opravdu v rychlosti a nepřemýšleli nad tím příliš do hloubky, aby se k těm otázkám nevraceli zpátky. Měla by to být taková ta první vaše preference. To je jak u dětských, tak u těch dospěláckých. Takže takhle probíhá test. Co se týče věkové kategorie, jak to děti zvládají, tak původně byl ten test určený věkové kategorii 10 až 14 a my to podle naší zkušenosti už zvládáme úplně v pohodě vyplňovat s dětmi 8 až 9 let. Takže tady v té věkové kategorii. Jinak ten dospělácký, tady nějaké informace k němu, ten se jmenuje StrengthsFinder a ten už zvládají děti od 15 let. Jednak je tedy pro dospělí, ale úplně v pohodě ho zvládnou už středoškoláci. My máme kurzy i pro středoškoláky, v 15 letech děti už vyplňují tady ten test. Ten test je teda skoro víc jak dvojnásobně dlouhý, poměrně náročnější, zase je k dostání i na webu, ale opět jenom v angličtině. A u tohohle dospěláckého na tom webu je ještě taková jedna záludnost, že na jednu otázku máte jenom 20 sekund a pak ta otázka zmizí. Je to přesně z toho důvodu, jak jsem říkala předtím, je to uděláno schválně, aby člověk odpovídal na základě té své první preference, to, co vás napadne jako první. Aby to příliš nepromýšlel a neříkal si, no jak kdy, protože to se nabízí u většiny těch výroků si říct, jak kdy. Já vám hned ukážu ukázku. Takhle vypadá zhruba ten v překladu českém ten test pro dospělé. Než se v tom zorientujete, tak já vám pomůžu trošku, no je to taková změť obdélníků, ale vždycky je ta otázka takhle v jednom řádku a v těch žlutých obdélníkách jsou výroky. A vy máte za úkol vybrat z těch dvou výroků, který se vás týká víc, a ten daný výrok pak ještě máte zaškrtnout, jestli vás popisuje silně nebo slabě, anebo můžete zaujmout neutrální postoj. Takhle vlastně postupujete. My zase v kurzech pro dospělé ty testy překládáme, i ty výsledné reporty, ale na webu jsou teda jenom v angličtině. Věřím, že všichni z vás anglicky umíte, ale jenom takové upozornění, není to úplně nejjednodušší v té angličtině, protože jednak musíte si v hlavě teda srovnat ty dva výroky, a máte jenom 20 sekund na tu otázku, pak zmizí. A ještě ty dva výroky nejsou v protipólu proti sobě. Takže neznamená, že když vy si přečtete jeden výrok a řeknete si, jo, to jsem já, už to chcete zaškrtnout, pak si přečtete ten druhý a řeknete si, jo, to jsem taky já. A popisují vás oba. Není to protipól, je to o tom, abyste opravdu vybrali to, co upřednostňujete jako první. Takže takhle probíhá i ten dospělácký test. Tak, tady to je jenom takové srovnání, abyste měli vůbec představu, jaké talenty můžou v tom dětském vyjít. Tak to jsou tady těch 10, to je v češtině, takovéhle oblasti talentů tam dětem můžou vyjít. Vedle je to v originále v angličtině a my vždycky ještě k tomu přiřazujeme pro ty dospělé i relevantní talenty z toho dospěláckého testu, protože když si udělá test i dítě, i rodič a chtějí si porovnat, jestli se v nějakém talentu třeba shodují, tak ta terminologie je tam jiná. Názvy těch talentů jsou trošičku jiné. Takže proto jsme to takhle spárovali, aby si mohli děti i rodiče porovnat, jak moc a v jakých talentech se třeba shodují. Tak tady to už je jenom tak jako pro doplnění, že samozřejmě nestačí mít jenom talent, my s nimi pak pracujeme, takže dostávají různé pracovní sešity, příručky pro rodiče a snaží se vlastně už na tom kurzu bezprostředně po tom, co mají výsledky testu, už si to nějakým způsobem zažít, ty talenty. Takže si rozpomínají, jestli ten talent už někdy použili, jak by ho použili v budoucnu a další cvičení. To je jenom pro ukázku. Mm-hmm. Tak, Hanzíku, můžeš. Tak, Káťo, teďka si řekneme, jsou takový čtyři chyby, které dělají rodiče i děti, proč vlastně se ten potenciál nepodaří odemknout. Co to vůbec potenciál je? My se narodíme s nějakými talenty, a do těch, jak tady říkala Katka, když investujeme, to znamená, že co nejvíc využíváme, ať už že to děláme něco takového, nebo si o tom čteme, nebo sledujeme někoho jiného, kdo takový talent má, tak ho rozvíjíme. S tím talentem je to jako s pozitivní valící se sněhovou kouli. Čím víc to děláme, tím víc nám to vlastně jde lépe. Proč jsou lidi tak zaměřený na slabiny? Je to z toho důvodu, že náš mozek, pokud není trénován, tak to není orgán, který by nám a priori umožňoval úspěch. On nám umožňuje přežití, protože tam je ta opička, za chvíli si řekneme, ta část mozku, ta amygdala, je rychlejší, ta emoční, než ta logická, protože jakákoliv nová situace, jakákoliv nová informace jde do rukou nejdřív té opičky,
ta to posoudí a rozhodne, co se bude dít dále, jo? Jako jestli se sklidní, anebo jestli to bude to bojuj nebo uteč. Takže to je ten důvod, proč my jsme tak strašně vysazení na ty slabiny. Přitom já neznám nikoho a já koučuju často lidi, kteří byli nejlepší na světě, nebo aspoň nejlepší v téhle zemi, nebo nejlepší na Slovensku, kdo by vynikl prostřednictvím svých slabin, to znamená toho, co neumí. Vždycky lidi vyniknou prostřednictvím toho, co umí. Jo? Jako, to tak je. Takže to je první chyba. Tou druhou chybou je to, že my velmi často vlastně začneme plánovat, říkat si vlastně, co budeme dělat, plánovat ty výsledky ještě dřív, než si řekneme, co je vlastně smyslem té naší činnosti. Protože, přátelé, je velký rozdíl mezi motivací na jedné straně a inspirací. Na tuhle stranu si dáme ty výsledky. Jo? Jako výsledky jsou důležitý v jakýkoliv lidský činnosti. Škola, kroužky, sport, cokoliv, práce, je to důležitý. Problém s těma výsledkama je ten, že to je o té motivaci. A motivace jako taková zpravidla odpovídá na tyto otázky. Co budu dělat, jak to budu dělat, s kým to budu dělat, za kolik peněz, jak to budu měřit a tak dále. A tohle jsou všechno logické otázky a ty vás spojují do logické části mozku, které se říká neokortex, a neokortex je tady asi jenom 10 000 let, ten se vyvinul s příchodem mluveného jazyka. A vlastně ta logická část mozku není schopná učinit, vlastně udělat dlouhodobou emoční, hlubokou emoční vazbu. Jo? Nejhlubší emoční vazbou je láska. Na druhou stranu, když se podíváte na činnost, jo, to vlastně, tohle je ten výsledek a tohle je, jak to děláte, to je ta činnost, to je ten průběh, to je ten proces, tak tohle je o inspiraci a inspirace z latiny inspirit je v duši. To je de facto, že ten člověk najde sám sebe. A ta základní otázka inspirace je tato. Proč dělám to, co dělám? A to je sama vlastně otázka o podstatě, o smyslu lidského života. Jeden z nejvýznamnějších psychologů a psychiatrů minulého století, Viktor Frankl, říká, přežil několik koncentračních táborů, že když máme v životě smysl toho života, tak přežijeme v podstatě cokoliv, jo, jako tak silná je ta myšlenka. A tohle je samozřejmě o těch emocích a to je o té činnosti. A vlastně toto, ta inspirace, když si vybudujete lásku k té činnosti, tak to může být na celý život. Já jsem před 14 dní dělal do slovenského Forbesu rozhovor, zhruba před rokem, tam dělal podobný rozhovor Jarda Jágr. A novinář se ho ptal, Jardo, jak po všech těch letech můžeš být ještě motivovaný, to je o těch výsledcích. Víte, co Jarda odpověděl? Ty jsi vůbec nepochopil, o čem to celý je, to je o lásce k tomu hokeji. On miluje ten hokej, samozřejmě, že ho baví vyhrávat Stanley Cupy, medaile a tak dále, ale především miluje tu činnost. Jo? Já jsem nedávno křtil knihu Zdenka Polreicha, on křtil tu mou, já jsem řekl do Top Star magazínu Polreich, je člověk, který miluje to, co dělá, to vaření a říká o tom ostatním lidem. A tohle je taky důležitý, prostě, když s těma dětma pracujete, tak je řada rodičů, kteří jsou vysazeni jenom na ty výsledky. Co se stane s tím dítětem, když vy mu říkáte, na konec konců je to hlavně o tom vysvědčení, o tom výsledku a tak dále, to dítě se začne bát selhání, začne se bát toho, že bude dělat prostě nový chyby. A já vám řeknu, jaký byl třeba vztah jednoho z nejúspěšnějších a rozhodně nejbohatšího člověka na světě, byla Gatese, k chybám. On vždycky říkal, Jan, když nevíš, jestli máš něco udělat, tak to udělej, vždycky můžeš prosit o odpuštění. A že jsem párkrát o odpuštění musel žádat. Jako, jo. Ale když máte někoho takovýhleho, v tomhle případě to byl šéf, rodič, vlastně je to stejný. Podle mě to musí být tak, že 30% musí být o ty zpětné vazby, co dáváte dětem, o tom výsledku. Určitě, když se něco napodaří, tak jim to musíte s nima rozebrat, ale musíte 70% rozebírat tu činnost. Martin Doktor, můj kamarád, sportovní ředitel olympijského výboru, tak od 18 let ho trénoval jeho táta. Vyhrál 2 zlatý olympijské medaile v Atlantě v kanoistice. A on říkal, táta, to bylo 10% o tom výsledku a 90% o tom, jak probíhal ten závod. Protože jedině tehdy si to dítě, když ho kritizujete, nebo nejenom kritizujete, když ho pochválíte, u té činnosti, tak si uvědomí, jak to probíhalo prostě. A ono to vždycky probíhá, ta činnost, jeden přítomný okamžik za druhým a jedině tak vlastně se to dítě bude zlepšovat. Vždycky je dobrý mu dávat, já tomu říkám sandwichovou zpětnou vazbu, úplně stejně je to s dospělejma. Pochválit za něco, co udělal dobře, a to může být i v minulosti, nebo co jste udělali oba dva dohromady, já jsem tomu vždycky říkal, vezmu toho člověka na prsa, takhle u dospělých to funguje úplně stejně jako u dětí. Pak dostane tu čočku,
musí prostě dostat to, co se pokazilo, a nakonec toho člověka nebo to dítě zase pochválit a vyjádřit naději, že je dobrý a že do budoucna věříte prostě, že to bude dobrý, protože jsou to vaše děti, ke kterým snad máte všichni emoční vazbu, máte rádi, tak proč byste chtěli, aby odcházeli totálně demotivovaný prostě na téhle straně? Já mám chalupu v Třeboni a tam odsaď jsou kousek tenisový kurty. Každou sobotu a neděli, když tam hrajou mistráky a já tam jdu ze psem, tak tam sedí fotři, který mají takovýhle břicho, v životě tu raketu nedrželi v ruce, těm dětem zprostě nadávají, zase si to podělal a tak dále. Co se stane? To dítě velmi brzo přestane ten tenis hrát. To je jeden fotr na jedné lavice, který si vzal to svý dítě jako trofej a bojuje s druhým fotrem, s druhou trofejí, v životě to nedrželi v ruce a nadávají si přes ty děti takhle. Ty děti to nebudou hrát, jo, prostě. V momentě, kdy lpíte, to už říkal Buddha, pokud na něčem lpíte, jenom na tom výsledku, tak se to nepodaří. Chtít vyhrát, tohle to, když třeba ty olympionici moji pochopí, že chtít vyhrát je něco jiného než lpět, protože všechno se vyhrává na téhle straně, to je jeden přítomný okamžik za druhým. Prostě ty nejlepší šampioni tohle to prostě vědějí. Jo, tenis se vyhrává jeden míč za druhým, písemka se počítá jeden příklad za druhým. Jakákoliv věc, pokud lpíte, jenomže za každou cenu to musíte udělat, tak prostě vás převezme strach do rukou, ta opička je hotovo. Tohle je důležitý, ale prostě na to, abyste tady toho co nejvíc dosáhli, tak musíte dělat tohle dobře. Protože co se děje v tom mozku, vy jakmile jste jenom na tom výsledku, tak vlastně se nejste v tom přítomném okamžiku, buď jste v minulosti, anebo jste v budoucnosti. Já koučuju výborného brankáře fotbalového na Slovensku, mladýho, který chytá skvěle do té chvíle, než dostane prvního góla. Co se stane? On je tak upnutý na ten výsledek, že si začne vyčítat, že dostal toho góla v minulosti, to je mi to už nespraví, a že vlastně v budoucnu to jeho mužstvo prohraje. Jo? Takže teďka šlo o to, jak přestřihnout tohle to prostě. Jo? A protože ty děti mají velkou představivost, tak já jsem říkal, představ si míče za tvýma zádama, ten nepřátelský, to je ten, který tě překonal, ty máš jehlu a propichuješ ten míč. Ten míč umírá, stejně tak, jako umírá minulost. Minulost nezměníte, to se stalo, to nezměníte. Nejlepší způsob, jak změnit tu budoucnost, jak změnit to mínus na plus a pomoct tomu mužstvu, aby vyhrálo, je to, aby on se vrátil do toho přítomného okamžiku a chytal dále. Jo. Tohle je způsob, jak se vyrovnat s jakoukoliv chybou. Když se chyba stane, tak nejlepší způsob je se poučit do toho přítomného okamžiku a v té činnosti vlastně pokračovat. A řada z nás to bohužel má takhle, že vlastně nepřijmete tu chybu a tím pádem si řeknete, protože jsem selhal jednou teď, tak už celý ten prostě zápas dopadne špatně. Nikdy neříkejte dětem, ani sami sobě, ani jiným lidem, totální soudy typu jsem blbej, v životě se to nenaučím a tak dále. Pokud chcete někoho kritizovat, ať už jsou to děti, vy sám sebe nebo někoho jiného, tak kritizujte za konkrétní činnost. Pokud vy vydáváte tyhle ty totální soudy, tak to může prostě spustit negativní spičku a můžete toho člověka zničit totálně. U dospělých, podle mě, by ta zpětná vazba měla být tak 50 na 50. Jo? Není to asi 30 na 70, ale 50 na 50. Takže to je druhá chyba. Třetí chyba, o které si budeme říkat, je ta, že my dneska se snažíme ovládat čas, čas neovládnete. Čas vyprší, jo, a prostě je konečný nějak časový penzum, který na to máte. To, co můžete ovládnout, je vaše energie. To věděli už ve starém Řecku, je to fyzická energie, emocionální, mentální a spirituální, a o tom si budeme povídat, jak na to. A to poslední je to, a to souvisí s tímhle. Řada lidí si myslí, až ještě budu úspěšný, tak budu šťastný, že vlastně ten úspěch je nějaký bod na té časové ose. Řada olympijských vítězů mě říká, když jsem vyhrál nebo vyhrála olympiádu, to je o tomhle, tak jsem si říkal, jako, tak co se teďka stane, teď jsem ten olympijský vítěz a co jako? A ono se vůbec nic nestane. Země, když udělali viceprezidenta, když mě bylo 38, tak byl jsem jeden z nejmladších, tak jsem se pořád koukal na tu vizitku viceprezident a ono se vůbec nic nestalo. V momentě, kdy si uvědomíte, že máte rádi ten Microsoft, nebo ten pětiboj, nebo ten skateboard, jo, prostě snowboard, pardon, a vrátíte se k té činnosti, že vlastně máte to emoční pouto k tomuhle, a ne k těm trofejím. Ta trofej je dobrá, ale vlastně ta činnost, to je o tom, jo? Takže štěstí není jeden bod, ale je to ta cesta, je to ta činnost. Takže to jsou ty čtyři body. Tak a teď, abychom si to zasadili do českých lů a hájů. Jsou tady děti, někde jsou. Děti, myslíte si, že tohle je dobrý přísloví, sedávej panenko v koutě, budeš-li hodná, najdou tě. Není, tady říká,
No není, no, protože víte proč? Protože tu panenku tam dneska už nebude nikdo hledat v tom koutě. Jo. Je to úplně stejný, děti, jako kdybyste té popelce řekli, ať si postaví v hlubokém lese McDonald, že tam přijde princ a koupí si Happy Meala zmrzlinu. Stane se to někdy? Stane se to nebo ne? No nestane, kdyby popelka nešla na ples, tak má prd. Ve verzi pro dospělí tam mám jiný slovo, ale tady říkám prd. Protože, a ne prince, jako jo, my musíme v životě vždycky udělat ten první krok. Kdyby moje manželka, který doma říkáme velitelka, si na prvním rande ode mě nepůjčila svetr, tak se nikdy tak dobře nevdala. To tak je prostě. Co má děti, co má Nike, ta firma za slogan? Jaký má slogan Nike? Just do it. Představte si, kdyby místo Just do it měli Nike, sedávej panenko v koutě, budeš dohodná. To bych chtěl vidět toho debila, kdo by to nosil, to tričko. To takhle nejde, musíte udělat vždycky ten první krok. Samozřejmě, že musíte udělat i další krok. Já mám jednoho kamaráda, to už je tak 2-3 roky, přišel za mnou, říká, mě už je 40 a pořád jsem sám, nemůžu prostě sehnat, zbalit žádnou holku. Já říkám, tak víš co, je to o té mentální odolnosti, musíš prostě zkoušet, jako být odvážnější, tak běž třeba na nádraží nebo na letiště a zeptej se, kolik je hodin. Potkám ho za půl roku a on říká, ty vole, chodím tam půl roku, ptám se, kolik je hodina, furt nic. Musíte udělat ten další krok po tom prvním zase samozřejmě. Jo? Jako, tak to je. Takže to máme ty přísloví. Teď se podíváme na české pohádky. Česká pohádka klasická o hloupém Honzovi. Nesnáším ji, ne kvůli tomu, že je o hloupém Honzovi, prostě to, že já se jmenuji Honza. Ale z toho důvodu, tak on je tlustej, je línej, je blbej a teď najednou z té pece seskočí, přijde ten drak, on ho zabije a Honza dostane půl království a princeznu. Stane se to někdy tohleto v životě? Nestane, prostě musíte se o to snažit. Jo. Česká hymna je jediná hymna, která začíná otázkou. Slováci mají na Tatrou sa blízká, Poláci ještě Polska nezginěla. Naše je takovej cajdák, pěkně pomalu, a ptáme se, kde domov můj. Já miluju Českou republiku, já to vím, že je to tady, já jsem žil po celém světě, to mě nemusí nikdo říkat, že to je tady. Ta hymna je krásná, ale musí se zrychlit. A schválně se podívejte, je to na webu české vlády. Ta hymna má druhou sloku, která oslavuje Čechy. A důvod, proč český sportovci třeba tu hymnu nespívají, je právě to, že není dynamická a ty slova. V momentě, kdy se bude oslavovat i to, ty lidi, kteří tam žijou, ono to je mentalita. Věřte mi, že to je mentalitou. Naši studenti jezdí zdaleka méně, nejmíň vlastně na počet obyvatel. A jsem třeba v ISECu, to je Mezinárodní asociace studentů, tak jezdí nejmíň ze všech studentů na zahraniční, jako do zahraničí a tak dále. My jsme zahleděni hodně sami do sebe, nechceme riskovat. Věřte mi, Češi toho umí daleko víc, než co předvádějí po všech stránkách. Jako. A máme na to, a je to, to jsou, já vím, že se vám to zdá jako blbosti, tohle přísloví třeba už nikdo neříká, ale my to máme v genech. Nechceme prostě riskovat. A riskovat se musí, tak to je. Tak pojďme dál teďka. Teď si řekneme o něčem, čemu já říkám myšlení první ligy. Každý z nás vlastně je šéfem svý mysli. Protože ono to funguje tak, že v každou chvíli váš mozek je schopen brát 120 bitů informací za sekundu. Jsme v podstatě schopni sledovat dva hlasy. Všimněte si, když budete v restauraci, že když budou mluvit tři lidi, nejste schopni je sledovat. Takže 120 bitů, ale v každou chvíli okolo vás je 11 milionů bitů informací za sekundu. A vy realitu vnímáte úzkým filtrem. Ten Viktor Frankl, o kterém jsem se zmínil, říkal to, že nezměníte stimul, vy nezměníte to, co se vám děje, co se okolo vás děje, ale velmi výrazně můžete vlastně ovlivnit tu vaši reakci. Mezi tím leží něco, čemu se říká svoboda volby. Proto já říkám, že každý člověk je generální ředitel svý mysli, abych vám to přiblížil na nějakým příkladu. Já když jsem začal hrát ten tenis, bylo mě 12 let, přišel jsem do toho klubu a ten předseda toho klubu říkal, ty seš tlustý jak prase, běž dělat sumo. Což je jistě povzbudivé pro 12-leté dítko. A já jsem měl dvě možnosti. Buď jít za svojí matkou, učitelka, skvělá žena, výborná. A tady, když viděla, že v prvním jako třídě, že neumím kreslit, tak říkala, bude z tebe sochař. A přihlásila mě do výtvarného kroužku. Já jsem tam něco uplácal a ta učitelka říkala, co to je? Já říkám, tohle je beruška, podle mě. A ona říkala, ne, to je chobotnice, ven, nemáš talent. Odešel jsem. Ve třetím ročníku mě matka přihlásila do kroužku vyšívání.
Což bylo velmi zajímavé, protože tam byly sami děvčata, ale mě nebavilo píchat do té kanely, tak jsem tam udělal takhle 3 stehy a nalepil jsem na to takhle pásku takovou a napsal jsem tam, že to je steh, bratři, držme se, je nás málo. Vyhodili mě znovu ve 4. třídě, to už byl poslední pokus, mě matka přihlásila do soutěže v zemi, kde zítra znamená již včera. Což je samozřejmě kauzální blbost, protože příčina předchází následku. Pro ty mladší ročníky bylo to o Sovětském svazu, ta soutěž. A jelo to celý den a já jsem byl ve finále té soutěže, Milfight a Helena Ševčíková nějaká. A protože ta komise už to dál nechtěla poslouchat, my jsme to pořád všechno věděli, tak ten předseda té komise řekl, soutěž znalostní se mění v soutěž dovednostní. A vymysleli takovou blbost, že řekli, kdo dřív a lépe přišije knoflík za 2 minuty, tak to vyhraje. Ševčíková za 90 vteřin tam zívala, Milfight za 2 minuty nedokázal ani prostě protáhnout tu nit tím ouškem. Pak už mě matka jako nechala. To jsem neudělal, nešel jsem za tou matkou, ale přestal jsem se přejídat, začal jsem hodně trénovat, od té doby běhám každý den 10 kiláků, začal jsem hrát i v sušárně, každou sobotu a neděli v zimě jsem stával ve 4 hodiny a za rok, já když jsem do toho klubu přišel, tak syn toho předsedy byl nejlepší v tom klubu. Za rok už byl nejlepší někdo jiný. Stojí tady před váma. Přátelé, v životě vyhrávají a uspějou ty lidi, kteří nevezmou ne jako poslední odpověď. Bill Gates mě vždycky říkal, každé ne je začátkem ano. Vy se nesmíte vzdát. Vy nevíte, kde to ano prostě čeká. Takhle to funguje. O tom je to myšlení první ligy. Vy když si myslíte, a to se dá už u těch dětí pěstovat, že patří do první ligy a každý člověk má jinou první ligu. Ke mně přišel jednou instalátor v Německu za 20 minut práce 700 eur faktura. Já říkám, ty jsi dražší člověče než doktor. A on říkal, proto nejsem doktor, a jsem instalatér. Každá práce, rozumíte, každá práce je důležitá. Jako každá práce, každý má svoji první ligu, ale to, co umíte, v tom můžete dosáhnout maxima, když si myslíte, že v té první lize budete hrát. Občas padnete do té druhé, ale to myšlení první ligy vás vrátí do té první. Pokud si myslíte, že patříte do divize, skončíte v okresním přeboru. Takhle to funguje. Já když jsem šel poprvé k princu Charlesovi, kdybych si prostě říkal, on je princ a já jsem kluk z vesnice, tak jsem se podělal ještě v předsíni v tom paláci. To si nesmíte připustit. Oni mě dali takový skripta, 60 stránek popsaných tím, jak ho mám oslovovat. To jsem vyhodil samozřejmě a řekl jsem si, já o tom školství, to mělo být o školství, vím daleko víc než on a proto to probíhalo jako dialog. Moje mysl si představila, jako, protože vy, když chcete kopat s těma nejlepšíma lidmi, tu nejlepší ligu prostě, jo, ať je ta liga cokoliv, tak si prvně musíte představit, že tam budete. Samozřejmě, že já jsem se opak zeptal, protože dělám s Cambridgeskou univerzitu a tam se v Cambridge smí jezdit, jestli jste tam někdo byl v tom centru jenom na kole, tak jsem říkal, pane princi, vy jste studoval na Cambridge, taky jste tam jezdil na kole, on říkal, taky, ale nebylo to tak špatný, já jsem tam měl ještě helikoptéru k ruce. Tak jsem pochopil, že jsme si rovní, ale ne tak úplně zase, jako jo. Tu helikoptéru nemám, jako jo. Prostě, takže o tomhle to je. A to myšlení první ligy není o tom, kdo kde vyrůstá. Já jsem vyrůstal na vesnici, jo, jako. Není to o tom, co jste studoval. Já jsem studoval ČVUT, málem jsem ho nedodělal, dělal jsem děkanát. Všichni mi podřízení měli ty školy, kde já dneska učím, ale ty jsem nikdy nestudoval. A není to o tom, kde jste začínali. Před 14 dní jeden bulvár slovenský napsal, začínal jako vrátník, nyní si tyká s Billom Gatesem. To bylo o mně, já jsem skutečně začínal jako vrátnej po vysoké škole na bloku číslo 3. Takže o tom to není. Jediný, o čem to je, jestli si tu věc umíte vlastně představit. A začíná to už v dětství. Jo. Prostě Jarda Jágr, když mu byly 3 roky, tak posadil babičku na židli, protože se mu ta židle, ty rozteče těch nožiček zdály jako velký na to, by to byla branka. Babička musela mít takhle nohy a Jaroušek jí střílel pingpongovým míčkem mezi ty nohy. Jednou za 2 hodiny mohla jít na záchod, pak si tam zase sedla a takhle jeli celý den. Takže babička ho dostala do NHL, rozumíte? On v 5 letech vykládal rodičům, že přiveze na Kladno Stanley Cup. Nikdo nevěděl na Kladně, co to je Stanley Cup, ale udělal to. David Svoboda, když přišel poprvé na Dukle do jídelny, tak tam seděl Šebrle, to byl momentální olympijský vítěz, seděl tam Honza Železnej, to byl minulej, David Svoboda, 2 jeho kamarádi. A David říká, tady je dneska zajímavý složení lidí. Tady sedí jeden momentální olympijský vítěz, jeden minulej a jeden budoucí. A ty kluci, ty 2 kamarádi se optali, kdo je ten budoucí. A David říkal, sedí tady před váma. A tak se taky stalo. On svým mamince od 12 let říkal, že vyhraje olympiádu. Prostě musí si to umět představit. Já, jak děláme s těma dětma z dětských domovů, tak tam je jeden velký problém. Ty děti se mají fyzicky docela dobře v dětských domovech, ale jsou vychovávaní jako lůzři.
Ne, že by jim někdo říkal, seš loser, ale všichni litujou. Co se stane, když vás lituje někdo, začnete si říkat, jsem méně cenný, proto jsem v dětském domově. A to se přesně děje v jejich mysli. V momentě, když to otočíte, tak ty děti můžou žít úplně stejný plnohodnotný život jako kdokoliv jiný. Nedávno mě Sárinka, 15-letá holčička, napsala krásný e-mail a napsala tam doslova. Nikdy bych nevěřila, že 6 hodin semináře s tebou mě dokáže otočit to, jak o sobě přemýšlí. A napsala doslova, to je to myšlení první ligy. Nezáleží na tom, kde máme v životě startovní bloky, na čem záleží je to, kam dohlédne naše mysl. A to je přesně ono. Jo? Startovní bloky můžete mít různě, ale pokud máte ten tah na branku a prostě vidíte, že se to jako stane, že se to může stát, tak se to stane. Pokud dopředu jste poražený, tak se to prostě nestane. Teďka se podíváme na to, jak funguje to flow, jak funguje náš mozek a jak vám říkala Katka vlastně, jak fungují do toho ty talenty. Takže flow jsme si pověděli, že jsou okamžiky, kdy je to těžký pro vás, ta činnost, ale na druhou stranu maximálně využíváte svůj talent. Pokud máte větší talent, než je ta zátěž, tak se nudíme. Pokud je to obráceně, tak jsme ve stresu. Problém je ten, že ta naše opička, která je hrozně rychlá, se vás z toho flow velmi často snaží vytáhnout, říká se tomu emoční únos. Jo? Ona to myslí dobře, protože vás má upozornit na nebezpečí, ale vás to znervózní. A teďka vlastně, jak funguje ten mozek. My máme tohleto, kdybyste si o tom chtěli něco víc přečíst, tak Steven Peters, to je kolega z Velké Británie, trénuje jaký olympijský vítěze nějaký, tak napsal krásnou knihu Paradox šimpanze. The Chimp Paradox. Vyšlo to v češtině Paradox šimpanze. My máme tu logickou část mozku, jsme si řekli neokortex, je poměrně pomalá, protože je nová, má rychlost 1. Pak máme tu opičku, ta je tady od jak živa, ta musí být rychlejší a jakákoliv nová situace jde prvně k té opice. Abych vám to trošičku osvětlil. Ta logická část mozku se chová tak, že vlastně nejdřív zhromáždí informace, pak se nějak rozhodne. Tady ta emocionální část se chová opravdu jako opička. Ona skáče z jedné věci na druhou, takže ona něco udělá a pak zhromažďuje ty fakta. Je to úplně stejný. Já jako zhromažďuju fakta a pak něco udělám. Velitelka, moje žena, protože ona je cholerik, tak my víme prostě, že ráno, když se zbudí, tak někdo dostane čočku. My nevíme, v kolik hodin to bude, za co a kde, ale víme, že to přijde. Jako jo, prostě. Jenže ten cholerik se za 5 minut sklidní, přesune se do flow, ty ostatní jsou v háji celý den, že jo, z toho. Ale to nevadí, ona je hodná, ale prostě tak to funguje takhle, jo? To se nám ukázal logika emoce. A ta třetí část toho mozku, velice důležitá, a to je ta část, která může tu opičku za jistých okolností vlastně uklidnit, je něco, čemu se říká podvědomí v tom modelu, aby to líp pochopili lidi, tak se tomu říká computer. Podvědomí totiž, přátelé, není nic jiného, než vlastně počítač, hard disk, na který se nahrává všechno, co v životě prožijete. Proto to dítě v mládí, to, co prožije do těch 7 let, je strašně důležitý, protože to dítě je jak houbička. Ten hard disk je prázdnej a musí se zaplnit nějakýma datama, aby to dítě mohlo o čem prostě přemýšlet a něco dělat. Takhle to přesně funguje. Tak a teďka si popíšeme situaci ve školní třídě. Děti počítají písemku z matematiky a jde jim to skvěle, úplně jim to jde skvěle. Teďka prostě učitel řekne, už máte jenom 10 minut. Ta informace jde k té opičce, třeba Mařenka počítá, skvěle všechno jde, jde k té opičce, té Mařenky, opička, 10 minut jenom, co budem dělat, jako jo, prostě. Jenže ten počítač, pokud ta Mařenka má napočítaný dostatečný počet příkladů, ten počítač řekne, za 10 minut, Mařenko, spočítáš ještě tyhle ty dva příklady, opička se sklidní, jde spát, Mařenka se vrátí do flow, jede dál. Pokud to tak není, tak to dítě nespočítá už vůbec nic. Jo? Takhle to funguje. Nám píšou děti, jedna holčička, že jo, tuhle nám psala, že dostala jako jediná jedničku z písemky, dávají si opičky na baťohy, teďka jsem to měl včera na Facebooku, vyhrála jedna holka tenisový turnaj díky tomu a tak dále. Jo. Protože to dítě, sebepoznání totiž, to je o to myšlení, jo. Kdyby Petra Kvitová rozuměla sama sobě, tak je jasná jednička na světě, protože údery na to má, ale protože nerozumí sama sobě, tak prohrává často s holkama ze třetí stovky, což by neměla prostě. A je to v jakýkoliv činnosti. Když rozumíte sami sobě, tak teprve pak můžete rozumět těm ostatním. V tomhle případě je to soupeř, ale když budete dělat nějaký šéfy, tak musíte rozumět sami sobě, abyste rozuměli svým zaměstnancům. Jo. Takže ten počítač je důležitý. Teď si dáme ještě jeden příklad ze sportu. Roger Federer je tenista, který v historii tenisu odvrátil nejvíc matchballů, protože on i ten matchball, to je nejtěžší okamžik, zkazíte, je konec, hraje ve flow. Prostě. A teďka nedávno na něj měl Tomáš Berdych 2 matchbally. Tak se podíváme do hlavy Federera a pak do hlavy Berdycha. Takže
Berdych má dva matchboly, Federerova opička, nová informace, začne skákat. Co mám dělat, co mám dělat? Berdych má dva matchboly. Jenže v tom počítači je informace takových matchbolů, už si odvrátil 20 tisíc, ten počítač sklidní tu opičku, Federer se vrátí zpátky do flow. Podíváme se, co se dělo na hřišti. Tomáš Berdych dal velmi pěkný, tvrdý první podání, Federer to takovým polotvrdým returnem vrátil, Berdych to napálil do pásky. Pojďme se podívat, co se odehrálo v Berdychově hlavě. Jeho opička začala skákat nahoru a dolů. Já snad porazím Federera, já snad porazím Federera. Začala se těšit, vypadl z přítomného okamžiku, vypadl z flow, zkazil první matchball, zkazil druhý matchball a při prvním vlastně matchballu Federera dal Berdych debla, dal vlastně dvojchybu. Jo, jako. Federer naběhá o 1/3 méně na tom kurtě než Djokovic nebo Nadal. Je to tím vlastně, kolik toho má, že v tom počítači, to, co tam dáváte, ty data, tak pokud to, jste v tom flow, tak de facto jedete na automatického pilota. Třeba Jarda Svěcený mě říká, že on je ve flow, když má tu skladbu 100% zmáklou. Ty, co operujou, Jan Pirk třeba říká, moje povolání je průsečík dvou jiných povolání, instalatér a švadlenka. Proto jsem se o nich hodně učil. Jako on musí být ve flow, jinak to má fatální následky. On musí být prostě ten člověk ve flow. Jo. Úplně jako špičkovou věc, kterou já jsem zažil, můžete se na to podívat, je to na internetu, na YouTube. Ronaldo, já jsem dělal něco s Herbalifem a Ronaldo je vlastně jejich tváří celosvětovou. A Ronaldo postavili na malý vápno a řekli, teď ti bude centrovat někdo z rohu a ty budeš hlavičkovat. Kolik dáš z 10 vlastně hlaviček, kolik bude do brány. Ale nikdo Ronaldovi neřekl, že když se ten hráč, který mu to centroval, dotkne toho míče, že zhasnou všechny světla na tom stadionu. Ronaldo dal 10 z 10. Víte, proč to dal? Protože když se rozbíhá ten hráč, tak v tom flow se mozek zpomalí a jemu se zpomalí, přestane vlastně, vypne se ten čas, zpomalí se i ten děj. Můžete si to představit, jako kdybyste jeli 180 po D1, to je blbý příklad. Kdybyste jeli v Německu po dálnici 180, jako jo, prostě, a najednou to zvolnili na 80, tak se vám to v té hlavě relativně zpomalí. Tak to je jedna záležitost, proč to zvládl. A druhá záležitost je ta, že on těch hlaviček už dal tolik, že ta jeho hlava na základě toho, když se ten hráč dotkne toho míče, to ještě viděl, spočítá na základě vlastně, jak silně zatlačí na ten míč, trajektory toho míče a hlavičku, je to vlastně naslepo. Když měřili Ronarda, Jágra nebo prostě toho Federera, tak oni až 90% toho výkonu jsou v tom flow, tam, kde vlastně podávají ten optimální výkon. Tohle třeba vysvětluje, protože existují taky týmový flow, kde ten trenér, když si vezmete 98. rok, Ivan Hlinka jel s týmem do Nagána, který neměl být vůbec mezi prvníma pěti papírově a oni to vyhráli. Dominik Hašek mě jednou říkal, že vlastně Hlinka měl skvělej cit na to, jak ty hráče se stavit dohromady, jak dát jejich silné stránky, ty talenty v těch pětkách dohromady, ale to nestačí. Vy, abyste šli do toho týmového flow, tak ty hráče musíte inspirovat, nebo ty pracovníky, když je to v práci. Jo? A inspirace znamená to, že ty hráči nebo ty pracovníci vlastně začnou věřit v to, co věříte vy. A to je díky něčemu, čemu se říká vize. Vize je obraz světa, který neexistuje a vy mu uvěříte. Uvěříte tomu, že vyhrajete tu olympiádu, ať už jako jednotlivci nebo jako tým. A Dominik Hašek mě řekl, od druhého zápasu hráči věřili v to, co věřil trenér, že se to dá vyhrát a vyhráli to celý. Jo? To vysvětluje, proč třeba Island porazil loni Anglii ve fotbale, protože když jsou v tom týmovém flow, tak mají několikonásobně lepší výkon, i když papírově prostě to tak není. Teďka, jak to souvisí vlastně s tím, co vám říkala už Katka, že S rovná se talent krát, ta silná stránka talent krát a investice, když to využíváme. Protože na základě toho, co jsem vám řekl, tak je jasný, že čím lepší data máte v tom podvědomí, já vždycky říkám podvědomí jako zahrádka, buď tam dáváte dobrý data, hnojíte tu zahrádku a tak tam kvetou kytky, zkvétá to, anebo to tam nedáváte a pak se to tam zaplevelí, prostě, nebo tam dáváte negativní věci, tak se zaplevelí. A nejlepší způsob, jak vlastně, jakýma datama krmit to podvědomí, ten počítač, je to, když děláme věci, které nám jdou, protože to je jak ta sněhová koule a čím víc to děláme, tím víc jsme v tom lepší, tím víc nám to baví, tím víc nás to baví a tím lepší data jsou v tom počítači a tím větší je šance, že budeme vlastně podávat ten optimální výkon. Vtip je totiž v tom, že slabina vás nikdy nedostane do flow.
Protože slabina je spojená se strachem, protože to nejste vy. Je dobrý se to naučit na určitou úroveň, když to potřebujete, ale slabina vás nedovede do flow. Do flow vás dostane jedině ten talent a ta silná stránka. Takže to je vlastně to flow. Teďka příběh malého králíčka. Malý králíček přijde domů, první den ze školy, a je natěšený, protože byla soutěž ve skoku a vyhrál jí. Tak maminka ho pochválí, přijde druhý den, pořád se směje. Byl třetí v běhu, už se nesměje tolik jako ten první den, přijde třetí den, pláče, maminka z něj nemůže dostat ani slovo, říká, co se stalo, byla soutěž v plavání a byl jsem poslední. Ona říká, tak neplač, to nevadí přece. No jo, ale učitelka mě řekla, byl jsi poslední v plavání, tak teď už budeš ve škole jenom plavat. A přátelé, tohle je bohužel obraz světa, jak my pracujeme s lidským talentem v 21. století. Když dítě, to je podle Gallupu, nějaký studii dělali, dostane jedničku, tak rodina tráví tím nejlepším předmětem 7% času, tím nejhorším 70% času. Takže my trávíme 10x tolik času tím předmětem nebo tím, kde to dítě vyniknout nemůže, než tím, kde to dítě vyniknout může. U dospělých je to ještě horší. Loni dělal Gallup takovou studii a zjistil, že jenom 13% lidí využívá ve své práci přirozený talent. 87% lidí chodí do práce jenom kvůli penězům. Z těch 87% je 40%, ještě oni tomu říkají, aktivně nezapojený. To jsou lidi, kteří jsou prostě se ráno zbudí, jsou vytočený a jdou do práce s tím, že vytočí i zbytek těch lidí. Takže, aby se tomu rozuměli, půlka planety je konstantně nasraná. Jako jo, tak to je prostě, jo. A není to těma lidma, je to tím systémem, jak my pracujeme s těma lidma. Teďka je otázka, je nějaký lepší systém? Já se musím vrátit zpátky do roku 2000. Já jsem od 97. do roku 2000 dělal šéfa český a slovenský pobočky. Mým prvním šéfem byl nynější ministr financí Ivan Pilný, od kterého jsem to přebíral. A protože se dařilo mě i tomu týmu, tak oni mě povýšili. Najednou jsem vedl 2000 lidí v 31 zemích. Jo. A ten tým, který jsem přebíral, tak měl třeba 5., 6. místo, 10., 11. mezi 13 regionama na světě. Takže ten výkon byl průměrný až podprůměrný. Problém byl v tom, že my jsme ty lidi vzdělávali úplně stejným způsobem, jak ta králičí škola. Jo? Prostě to, co neumíš, tak na tom budeš pracovat, to bude plán osobního rozvoje, takhle se z tebe stane šampion. A já jsem prostě věděl, že musím něco udělat. Nevěděl jsem přesně co, ale věděl jsem už od mládí, že vy nemůžete lidi změnit. Lidi jsou stejný celý život. To znáte, když jdete na nějaký mejdán po 10, 15, 20 letech ze střední s vysokou školou, ty lidi vykládají stejně debilní vtipy, stejně rychle se ožerou, jsou stejný prostě, nezměníte. Jediné, co můžete s lidma udělat, je to využít vlastně a ukázat jim, co je v nich nejlepší a pomoct jim v tomto rozvinout. Jo. Takže my jsme začali hledat někoho a něco, kdo vlastně tímhletím směrem jde. A já jsem si ty lidi získal v angličtině, to tyhle ty trička se budou někde prodávat na Flowy teďka na portálu Be More of Who You Are, to Katka vymyslela vlastně ten design, buď víc tím, kým jsi, protože já věřím, že nemá smysl lidi měnit. Pokud je potřebujete vyměnit, nehodí se na to, to je druhá věc, ale já jsem říkal, vy budete dělat stejnou práci, ale budete ji dělat způsobem, který vám bude daleko víc vyhovovat, že budete využívat i svý talenty. A takhle jsme vlastně našli Gallup a StrengthsFinder, protože ten test byl udělaný tak, že oni zhromažďovali data 40 let od lidí, kteří uspěli v různých činnostech a hledali vzorce chování, které vedou k tomu úspěchu, a takhle se zrodil ten test. Teď si představte, co se stalo. My, když jsme tu filozofii, jak se pracovalo s lidma, otočili, trvalo to zhruba 3 měsíce, tak najednou tým, který byl průměrný až podprůměrný, byl 4x za sebou nejlepším týmem na světě. Ale nejenom v tom profitu, v tržbách, v podílu na trhu, ale i ve spokojenosti zákazníků a partnerů a ve spokojenosti interních zaměstnanců. Protože vy, když děláte něco, co vás baví, tak jste nejenom úspěšní, ale jste i šťastní. A když jste šťastní, tak samozřejmě ještě máte lepší imunitu, takže ty lidi jsou i zdravější. V 2001 země udělali partnera, 2002 země udělali viceprezidenta, ale nechali to v podstatě běžet tak, jak to jelo. V roce 2003 ten můj tým, který měl 2000 lidí, udělal o $300 milionů větší profit než Amerika, která měla 8 000 zaměstnanců a úplně jiný, samozřejmě kupní síla někde jinde. A pak mě řekl Bill Gates a Steve Ballmer, prostě, že to budeme dělat po celém světě, tohle to, tenhle ten způsob. Takže to je z práce. Teďka se vrátím zpátky do té školy. Moje dcera tenkrát v té době, to byl nějaký rok 2000-2001, měla třídní učitelku,
Birgit Ertl. Birgit Ertl, to je, byla tyrolačka a vyučila se, ona vlastně dělala babysitting v rodině Borise Beckera, to byl wimbledonský vítěz. No a protože ty rodiče, teda rodiče, ty děti, vlastně rodiče byli benevolentní, děti byly rozmazlený, tak ona byla ta tyrolačka, tak jim občas jednu šlehla na prdel, že jo, ne na hlavu, ale na ten zadek, jako jak to bývá. A tuhle tu tvrdší ruku a i tu mysl si přinesla do té mezinárodní školy v Mnichově. Takže byla tvrdá na ty děti, ale ty děti bezmezně milovaly. Ona byla suverénně nejpopulárnější učitel tam. A já jsem si jeden večer ptal, proč tě ty děti mají tak rádi, když seš na ně tak tvrdá. A ona mě řekla jednu větu, kterou nezapomenu celý život. Každý dítě je génius, ty musí zjistit v čem. A teď jsme si začali vykládat a ona vlastně intuitivně dělala věci s dětma, které já jsem dělal s těma dospělejma. Tak jsme si vyměnili metodiky, kdo dělal co. V roce 2005 odešla do Dubaje, má 3 mezinárodní školy, napsala o tom i knihu. Já když jsem tenkrát seděl v Koloseu s Katkou poprvé, když začal úplně svítit v oči, když jsem se jí zeptal, co jí jako baví ty děti, tak jsem říkal, tohle je Birgit Ertl mladším vydání. Jo. A jako řekl jsem jí, dobře, tak to nějak přepiš, uděláme občas nějakou přednášku. Kdyby mě ale někdo řekl, že se to stane jednou z hlavních náplní jako mojí, to bych jako nevěřil o ty děti. A opravdu dneska, kolik asi 11 seminářů jsme dělali v červnu, že jo, vlastně za ten měsíc, jsme 2 dny učili po sobě seminář, teď máme tohle a vlastně další a další věci. Takže to funguje stejně v práci jako ve škole, tenhle ten přístup. Jo. Teď když půjdeme dál, tohle to už jsme si vlastně řekli, tak já vám dám pár příkladů ještě. Mezi motivací a inspirací. Dítko přijde domů ze školy, stěžuje si na učitele, že do nich rve silou, to je ten prudič, ty letopočty v tom dějepisu, že si to nikdo nepamatuje. Ale stejný dítě za 5 minut vyjmenuje 250 Pokémonů, kdo je s kým příbuznej, kdo je koho šéf a tak dále, protože k tomu má emoční vazbu. Rozumíme si, jo? Jako, aby jsme byli spravedliví k učitelům, přijde jiný učitel dějepisu, který vykládá dějepis jako příběh, takže ty děti k tomu mají emoční vazbu a jsou vlastně inspirovaný a děti začnou ten dějepis mít rádi. Úplně stejně to funguje u firem. Steve Jobs vytvořil něco, co není firma. Apple není firma, přátelé. To je náboženství, to je hnutí. Protože ty lidi na to dejchají, čistějí to prostě. Jo, jako, oni mají emoční pouto k té technologii, Appleisti. Jo, prostě. Harley Davidson šel ještě dál. Ty lidi si to tetujou na svý tělo. Vytetovali byste si sem třeba OKD nebo ČSA? Asi ne. No před 10 lety bych si ČSA tam možná vytetoval. Dneska už ne. Tam už vám nedají zadarmo ani vodu. Jako, jo, prostě. Jo. Takže o tom to je. Jo. V momentě, jak máme k něčemu emoční pouto, tak vlastně jde to daleko víc vlastně do hloubky. Jo, prostě. To je přesně ono. A tady jsme si vlastně popisovali, jak to souvisí i s tou zpětnou vazbou. Kdyby Martin Luther King říkal, já mám plán, tak tam přišlo tak 10 lidí. On řekl, já mám sen prostě. A to byl sen o tom, že skončí rasová vlastně segregace, že bílý dítě půjde s černým, povedou se za ruce. Mimochodem o tom se nehovoří, tam bylo 1/3 bílejch na tom náměstí, tam bylo 230 tisíc lidí, 1/3 bílejch, protože ty bílí to taky štvalo, to nebylo jenom o těch, že to štvalo vlastně černochy. Jo. A o tom to je, jo. Ta inspirace, ta vize vlastně mění svět. A pokud my děláme něco, co nás baví, kde jsme autentický, kde jsme to opravdu my, tak můžeme mít obě dvě vlastně ty složky v rovnováze. A pak je ten člověk nejenom úspěšný, ale je samozřejmě i šťastný. Teďka určitě si zeptáte, jako jak na to přijít, co mě nejvíc inspiruje. Ono to, přátelé, funguje tak, a to už začíná u těch dětí. My máme přirozený vlastně talenty, který si můžete udělat ten test, nebo si projít to, co vám energii dá, to, co vám energii bere. A pak si to testujeme na činnosti. A tam, představte si jako matici, tam, kde to zakliká, to, co nás dovádí do flow, tak ty vlastně lidi to začnou dělat. U toho dítěte vlastně je to tak, že ty děti třeba chodí na hodně kroužku a někdy mezi 12. a 16. rokem věku si něco vyberou a ty synapse v té hlavě se ještě posílí, to, co si vyberou, tam, kde to není, tak se to v podstatě rozpojuje. Říká se tomu pruning. Jako. To je tak 90% dětí. Je 10% dětí zhruba, který už ví v útlém dětství, co chtějí dělat, ale těch je fakt málo. To je ten princip Jardy Jágra, že tohle to věděl. Já říkám, Jarda Jágr, ten to věděl v těch 5, David Svoboda se rozhodl pro 5 boje 16 letech, tak říkám, David Svoboda, jo, to je ten druhý model. A teďka vlastně je to přesně, ty položky, jinak všechny jsou moje.
Vy si musíte říct, co vlastně jsou ty talenty, ty silné stránky, ale musíte si říct ty činnosti, které vás dovádí do toho flow. Já třeba, tohle to jsou ty obecní talenty, ale mám talent na matematiku, ale kdyby mě někdo řekl, profese účetního tě dovádí do flow, tak řeknu ne. Já jsem tu matiku používal tehdy, když tam bylo víc lidí, protože jsem extrovert a tak dále. Jo, v souvislosti s ostatními lidmi. Práce účetního je hodně vlastně o tom, o individuální práci, to by mě prostě nebavilo. Jo? Takže vy musíte najít i ty činnosti a právě si dát tu otázku, co jsou ty činnosti, které za použití těch talentů mě dovádí do toho flow. Ale to ještě nestačí, abyste si našli smysl svého života, abyste si našli tu osobní misi, protože je další, třetí důležitá položka, je to dobře popsané v té knížce. A to jsou osobní hodnoty, protože my máme v hlavě něco, čemu se říká mirrorové neurony, dalo by se říct česky, že zrcadlové neurony, že vlastně vás nejvíc ovlivňuje pět lidí. Můžou být k vám blízko fyzicky, ale můžou to být taky hrdinové z nějaký knihy, z filmu, můžou to být sportovci, kterých si nejvíc vážíte, a to jsou vlastně vaši hrdinové. U každého z nich si řeknete jednu vlastnost a to jsou zpravidla vaše osobní hodnoty. Protože vy můžete dělat vlastně věci, na které máte talent, může vás to bavit, přivádět vás to tady do flow, ale pokud to děláte někde, třeba ve firmě, jejíž hodnoty jsou jiný než vaše, tak to není vlastně váš, protože vás to nebaví, není tam to prostředí a tak dále, tak to není prostě to vaše. Ty osobní hodnoty, to je v podstatě váš kompas, je to hřiště, kde jste si vymezili, že chcete prostě hrát tu hru jménem život. Jo. Takže teď půjdeme dál. Teďka předám slovo Katce ještě. Vlastně segmentovali jsme učitele, teďka budeme segmentovat rodiče. Přesně tak, jak si vzpomínáte, jak jsme rozdělili učitele na ty čtyři kvadranty. Tady to jsme udělali docela nově na základě toho, jakou máme zpětnou vazbu od rodičů. To jsme si úplně nevymysleli, ale podle toho, jak i oni reagují na to, jak pracují s dětma, jak moc jim pravidla dávají, nedávají, jak se chovají nebo jak se snaží vůbec s těmi dětmi pracovat, tak jsme vytvořili tady to. A sice, když si na jednu osu toho grafu dáte nějaká pravidla nebo hranice, co ten rodič tomu dítěti dává, nějaké jasné hranice. Na druhou osu, když si dáte, jak on to dítě poslouchá, s jakým zájmem, jak mu naslouchá, tak tady v tom dolním kvadrantu, tam je rodič, co jsme pojmenovali, to je takový ten salámista, nebo říkáme občas, že to má na párku, je mu to prostě jedno. Příliš to dítě neposlouchá, je to sice takový ten flegmatický rodič, ale moc neposlouchá, ani mu nedá žádné pravidla, žádná hranice tomu dítěti, takže má takovou tu úplnou volnost, což není úplně ideální. Pak je rodič, vrba, to je takový ten, který aspoň naslouchá tomu dítěti, ale naslouchá, někdy to je tak, že si z toho i něco vezme s nějakým zájmem, někdy jenom poslouchá, ale zase tomu dítěti nedá žádnou hranici, žádné mantinely, kde jsou nějaké pravidla hry, což je samozřejmě lepší, ale taky to není úplný ideál. Potom je rodič, ten nahoře, to je rodič diktátor. To znamená takový ten rodič, který dává všechny pravidla, jasná pravidla, ale už to dítě neposlouchá zpátky, už ty pravidla s tím dítětem netvoří. Samozřejmě úplně ideální rodič je rodič parťák, který dá nějaká pravidla hry, dá nějaké mantinely, ale zároveň poslouchá i to dítě a snaží se reflektovat i to, jak chce hrát to dítě a snaží se ty pravidla třeba stvořit společně, kde je nejdůležitější právě ta vzájemná komunikace. Tady my, když se ptáme vždycky rodičů, jak to mají, tak samozřejmě nikdy se nezařadíte do jednoho kvadrantu. Vždycky ten rodič podle různé situace, znáte možná pojem situační leadership, o tom Honza někdy mluví, takže i tak to funguje vlastně v jakémkoliv týmu i v té rodině, že podle situace. Někdy je potřeba být trošičku víc diktátor, někdy je potřeba být trošičku víc vrba, ale vždycky by se ten rodič měl snažit dostávat do toho parťáka, i když občas uniká, někdy nám rodiče naopak říkají, že by chtěli být někdy salámisti, ale že nejsou. Ale když už přijdou na nějaký náš kurz nebo vůbec to s námi řeší, tak to většinou ty salámisti nejsou. Takže to je jenom pro doplnění, jak to vidí i rodiče sami a kam se snažíme i my s nimi společně dostat do toho parťáka. Tak, dobrý. Tak a teď si řekneme o těch čtyřech energiích. Ta první je fyzická. Fyzická energie je o té stravě.
Strava by měla být samozřejmě vyvážená. Jednu z chyb, který já jsem dělal za mladá už jako sportovec, ale pak i jako manažer, který jsem odstranil, bylo to, že jsem ráno jedl hodně sladký jídla a ta křivka vlastně jde nahoru energetická, ale vy spadnete, že jo? Ten cukr prostě takhle to padá. Takže jakmile jsem se naučil jíst ráno ovoce, ořechy a takové věci, tak ono to je pozvolnější a tu energii máte, udrží. Takže to je jedna věc. Měli bychom hodně pít vodu. Děti hodně pijou různý sladký nápoj a to dobrý, ať je pijou, ale měli pít hodně vody. Dneska v té škole, jak jsme byli v Roudnici, že jo, tam pořád voda a děti říkali, my pijeme vodu, učitele nám to říká, to je správný, jo, prostě. Protože my nejenom tím, co vy potíte, ale i ta respirační činnost vlastně ta voda opouští, jo, tím dýcháním opouští to tělo. Další věc je pohyb. Pohyb je důležitý pro to dítě nejenom z toho pohledu fyzického, ale ta hlava a tělo jsou propojený. Vy když si dáte takhle ramena a řeknete si, jsem šampion, tak tomu ta hlava jako nebude prostě věřit, že jo. Já jsem byl na vojně ještě za totality a pozor, vlastně vojáci museli stát takhle, pohov, že si jako mohli uvolnit, bylo takhle. Připadal jsem si jak debil pořád, jako jo. Zatímco v západních armádách byl pohov takhle, tak jste se cítili jako chlapi, jako vojáci. Jo. A ono to opravdu, to jsou malé jako věci, ale na ten mozek to má obrovský dopad. A tou třetí je spánek. Dneska lidi v průměru spí 6 hodin. A to je strašně málo. Dospělý by měl spát 7 až 8, dítě 8 až 9. Je to důležitý i z toho pohledu, že v tom flow se vlastně do mozku vylučují chemikálie, jako je serotonin, to je o tom, že jsou lidi šťastní, endorfin třeba zamezuje bolesti, když děláte něco hodně dlouho, jo, prostě. A tyhle ty chemikálie, ten mozek večer je unavený z toho a na to, aby se vyčistil, tak potřebuje čas. Stejně tak je to s těma synapsema, aby se ty synapse propojily, potřebuje to čas, takže spánek je velmi důležitý. Tak to je k tý fyzický. Teďka emocionální. Emocionální je o tom pochopení, motivace, inspirace, jak to s tím funguje, poznání sama sebe, ale hlavně i pochopení té opičky. Mně se vždycky děti ptají, jak teda poznám, že ta opička mě má v rukou. Jednoduchá otázka. Když se zeptáte, chci se takhle opravdu chovat a odpověď je nikoli, tak se vlastně za vás rozhoduje ta opička. Teďka, jak se ta opička dá oblbnout? Jo? Jedna věc, jak se dá oblbnout, tak vlastně bychom si řekli, že v přítomném okamžiku, když udržíte ten přítomný okamžik, takže jste v tom flow. Schválně si zkuste teďka, se všichni nadechnem a vydechnem. Tak a řekněte mě někdo, o čem jste přemýšleli během toho nádechu a výdechu. O ničem. A přesně to je ten přítomný okamžik, tady a teď. Teďka, co se děje, když to dítě znervozní, třeba u té písemky, je vlastně to je ten signál uteč nebo boju, jo. To dítě dejchá tady nahoře, klepe se kolikrát, jo. To tělo, ta opička nás připravuje, to tělo na to boju nebo uteč, jo. V momentě, kdy my vlastně to překlopíme tak, že ten dech spravidelníme, jo, že ten dech je spravidelný, tak ta opička si začne myslet, že to nebezpečí pominulo a jde spát a vy se sklidníte. Já třeba s těma sportovcema dělám, tomu se říká dechání boxu, že se nadechnete, u dítěte to může být na 3 doby, u těch sportovců mají větší plíce, tak je to na 5. Nadechnete se, tady to zatajíte ten dech, vydechnete, zatajíte to opět a uděláte to 4x, 5x za sebou a ten dech se vlastně sklidní, vy se vrátíte, protože dech je vždycky v přítomném okamžiku, nemůžete dechat v minulosti ani v budoucnosti, musíte dechat tady a teď. Dech je mocná zbraň, já třeba teďka dělám se šermířema, jo, s reprezentačním týmem a to je vlastně mocná zbraň, která vám pomáhá se v tom flow udržet nebo se tam respektive vracet zpátky. Takže to je jedna pomůcka, jak tu opičku, jak na ní. A ta druhá, vám nejdřív řeknu situaci klasickou, vy přijdete domů, ať už dospělí nebo děti, 5-10 věcí se vám za den podaří a jedna ne a ta vaše opička vám neustále vyčítá kolem dokola, co se nepodařilo a ten váš mozek jede kolem té věci, co se nepodařilo. To je to tak normální, protože ona vás má na tohle to upozorňovat. Jaký to má následek? Vy si začnete vyčítat, že se to nepodařilo a de facto ten člověk nebo to dítě nepřijímá samo sebe nebo ten člověk sám sebe. Existuje v psychologii taková pomůcka, říká se tomu akt vděčnosti, kdy vlastně vy, než jdete spát, poděkujete za 3 věci, které se staly dobře a ráno, když se budíte, tak si vzpomenete na 3 věci, na které se těšíte a zase za ně poděkujete. Ten mozek, se vlastně říkali jsme, že ty synapse se vytvářejí celý život a vy ten mozek můžete předrátovat. Pořád budete pracovat na tom, co byste měli jako zlepšit, když se to nepovedlo, ale budete z toho přistupovat úplně z jiného pohledu. Já vám řeknu jeden příklad. Když jsem začal přednášet veřejně,
tak to je tak 15 let nazpátek, tak bylo 1000 lidí třeba, já jsem hledal v tom hledišti někoho, kdo nedává pozor. Takhle se mě zmocnila ta opička, pak ta opička začala vyrábět scénáře, aha, nikdo nedává pozor, protože se tomu nikomu nelíbí. Tam 999 lidí dávalo pozor, jeden ne, ale rozumíme si, jo, jako, já jsem byl už v rukou té opičky. Teďka, když někoho takový vidím, okamžitě uhnu zrakem někam jinam prostě, jo, jako. Takže tohle je vlastně další technika na tu emocionální energii. Mentální energie. Mentální energie je o naší schopnosti se soustředit. A dneska se lidi dohromady vydrží té průměrné číslo soustředit 11 minut. Strašně málo. Za soustředění se v tomhle století bude platit. Americká vláda vydává už dneska za soustředění, to je druhá položka v rozpočtu zdravotní, první je obezita a druhá je samozřejmě, že jo, choroby, soustředění, ADD, attention deficit disorder, to znamená neschopnost se soustředit, nebo vysoká neschopnost, high attention deficit disorder. Jako. Proč to takhle je? Protože my si myslíme, že náš mozek je multitaskingový, že může dělat několik věcí najednou, to je nesmysl. Multitasking z počítačů je překrývání dvou činností, to mozek neumí. Mozek umí skákat z jedné věci na druhou, ale energeticky vás to stojí strašně moc, říká se tomu anglicky switching cost, jako by prostě útrata za to, že přeskakujete z jedné věci na druhou. Když budete dělat dvě věci najednou, tak je to jako kdybyste 36 hodin nespali a IQ jde dolů o 10%. Prostě, jo. Je to jako opravdu hodně velká energetická zátěž. Proto by lidi, protože když chcete podávat optimální výkon, tak musíte se soustředit na jednu činnost, když chcete být tady a teď v tom flow. Zase pomůcka taková, říká se tu mindfulness, příští týden školím vlastně dva dny vedení slovenský sporitelny. Mindfulness v podstatě je to bytí tady a teď a nehodnocení toho, co se okolo vás děje. Protože v momentě, jak to začnete hodnotit, jak ta myšlenka tou hlavou prochází a vy jí dáte kladný nebo záporný znamínko, tak už je to emoce a už jste tady nebo tady. Nejste už nikdy v tom přítomném okamžiku. Teďka, prakticky. Před 10 lety, když jsem běhal, tak vlastně jsem celou dobu něco poslouchal. Teďka, když běžím, tak poslouchám půl hodiny, něco do uší, pak si to sundám, ty sluchátka, a už v tom lese poslouchám jenom ptáčky, šumění toho lesa a tak dále. Jsem prostě tady a teď. A opravdu to na tu moji pozornost a na tu mentální odolnost a schopnost mělo velice dobrý vliv. Jo. Jako, tohle z toho, protože ty děti jsou obklopeny, hnedka budou otázky a odpovědi, tak jestli můžeme ještě to, já jsem během 5 minut, to skončí a pak si o tom můžeme popovídat. Ty děti vlastně jsou dneska vystavený ohromnému informačnímu tlaku. Vaše dítě musí za týden zpracovat tolik informací, jako děti našich předků před 100 lety za celý život. A vlastně toho stresu už bude jenom víc. Problém je ten, že my s tím mentálním stresem neumíme pracovat. Jako my umíme pracovat s fyzickým stresem. Když jdete do posilovny nebo jste unavený z běhání, tak se odpočnete a jedete dál. My si myslíme, že budeme, jo, neumíme odpočívat prostě už, jo. Dřív lidi lovili, odpočali si, lovili, odpočali si. Dneska lovíme a pak to často končí vlastně špatně. Jo. Takže to je ta mentální a to poslední, to je ta spirituální, to je o té osobní misi, o té inspiraci, to jsme si říkali, to jsou ty tři kruhy. Takže to jsou ty tři a to poslední, co je, to jsme si říkali vlastně rozdíl mezi úspěchem a štěstím. Já když jsem pracoval s Billem Gatesem, tak on byl jeden z pěti nejslavnějších, jako pět lidí, kteří byli nejvíc rozpoznávaní ve světové veřejnosti, byl jeden z nich byl Gates, tam byla i Madonna, tak byl nejbohatší. Co se týče mezilidských vztahů, tak měl velice dobrý prostě vztah, hodně známek a tak dále. Ale šťastný ten člověk začal být až teprve tehdy, když vlastně učinil šťastným jiný lidi, jo? Protože my totiž jsme sociální tvorové a na to, aby jsme byli šťastní, tak to není o tom, teď jsem šťastný, od teďka dál, ale vy musíte šťastným udělat někoho jiného. On v podstatě se stal šťastným až tehdy, když ty peníze začal rozdávat, vlastně, jo? Když se na to podíváme tady, on miloval na začátku ten software, tím pádem se stal nejbohatším člověkem na světě. Ale když ty peníze začal rozdávat lidem smysluplným způsobem pro něj, to je ta nadace, vakcína na HIV, Afrika, školství, tak vlastně si myslím, že ještě se stal šťastnějším, aspoň tak, jak jsem to poznal. Takže to je jedna věc. A druhá věc, a to už jsme si říkali, štěstí není jeden bod na časové ose, ale štěstí je ta cesta. Jo, prostě. A protože ta cesta může být hrozně dlouhá, tak ten člověk může být šťastný, jo, a může být šťastnější každým okamžikem. Jedna z nejslavnějších knih od Tal Ben Shahara, který učil pozitivní psychologii na Harvardu, tak se nemenuje happiness, štěstí, ale jmenuje se happier,
šťastnější, jo, protože můžete být každým, protože to je proces. Takže to je k tomuto. Teďka ještě, tohle to jsou dva vlastně kurzy pro dospělí, tady na Recruitment Academy se na to můžete podívat, kde vlastně ráno je to hodně teorie o sebepoznání a tak dále, pak se, protože ty lidi jsou testovaní, tak vlastně já s nima dělám řadu cvičení a probírám s ním s každým zvlášť vlastně jeho talenty. Je to hodně interaktivní, protože je tam zhruba tak 15 až 20 lidí. Káťa vám teďka řekne něco o těch, pokud nám to tam naskočí, o těch dětských, co děláme. A pak jenom v rychlosti, ještě... když tak je to taky všechno na webu janmilfaj.com. Děláme jednak teda kurzy pro rodiče s dětma, to je věková kategorie dětí zhruba od těch 8, 9 do 14. Potom děláme stejný kurz taky celodenní pro středoškoláky, to jsou děti zhruba od 15 do 19, ty můžou taky přijít s rodiči samozřejmě. Pak máme workshop půldenní, ten je pro rodiče jenom. Dělali jsme to z toho důvodu hlavně, aby tam mohli přijít i rodiče, kteří nemají děti třeba v tady té věkové kategorii, ale už se o to zajímají, už chtějí s nimi nějak pracovat. Takže to jsou ty workshopy, tady jsou nějaké termíny, jinak je to všechno na webu. Oni, většina z nich teda už je vyprodána až do prosince, ale myslím, že u těch středoškoláků tam ještě nějaké volné jsou. Tak máš klikr, prosím? Mám klikr, ano, tady máš klikr. Tohle ke kurzům. A ještě tady máme jedno video úplně na závěr. A to je, jak už jsem, myslím, zmínila, děláme občas i, nebo dělali jsme teď v létě víkend, vlastně víkendový kemp na 3 dny pro děti a rodiče. Si nám to tam skočí, tak. Kde jsme měli mnohem víc prostoru jednak testovat děti, pracovat s nimi, děti dělali mezi tím i různé sportovní aktivity, soutěže, dětskou jógu a tak podobně. Takže já vám pustím na závěr krátké videjko, abyste si představili, jak to zhruba probíhalo nebo jak to vypadá. Dobrá, přátelé, my se s vámi rozloučíme, já vždycky říkám, vaše dítě se narodilo jako ten nejlepší kandidát na to, aby prožilo svůj vlastní autentický život, a proto, Katko. Ano, proto mu pomozte odemknout ten jeho potenciál. A nejlepší způsob, jak jim pomoct odemknout ten jejich potenciál, povzbudit je v tom, aby byli víc tím, kým jsou. Budou 3 věci, za které poděkuji já dnes večer, a 3 věci, za které poděkuje Katka. Jedna ale bude společná, a to ta, že jsme měli velkou čest tady s vámi dnes večer být. Mějte se hezky. Děkujeme. Díky. Děkujeme. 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 Tak jo, mějte se hezky.